Já jsem moc ráda, že jsme se tady potkali v takovém hezkém složení. Máme tady vlastně vědce, máme tady vlastně úspěšné biznismeny a my máme tyto neuronklady hrozně rádi, protože propojujeme svět vědy se světem biznisu a jsem moc ráda, že máme příležitost vám ukázat, že i vlastně základní výzkum, který dost často se ne úplně s radostí podporuje, protože stojí velké peníze a dlouho trvá. Takže i ten základní výzkum, když už se opravdu povede, tak je průlomový a změní vlastně celý svět. A my dneska máme tu příležitost se na to podívat. A protože Tomášovi se toto povedlo a my jsme trošičku, vlastně i média o tom psala, ale ta Česká republika tak trošičku na to nereagovala, protože vlastně tomu moc nerozumí, co se vlastně objevilo. A s největší pravděpodobností to vypadá, že možná si Tomáš odnese jednou Nobelovu cenu. Tak jsme moc rádi, že dneska tady je s námi, že nám to vysvětlí trošičku blíže. Mám radost, že tady je se mnou Jaroslav, který bude se mnou tuto akci spolumoderovat, protože ta je fyzice rozumí víc než já. A jsem taky ráda, že je tady pan Michal Bursa, který je šéfem astronomického ústavu a ten nás zasvětí opravdu do těch teďka těch nejnovějších průlomových objevů ve fyzice, protože všeho kolem nás je teďka hodně těch objevů. Mám velkou radost, že tady máme také pana Jiřího Grigara, popularizátora vědy a fyziky, tak si myslím, že jsme v dobré společnosti. Tak já bych teď na úvod dala slovo Jaroslavovi. Děkuju. Já jsem se díval na práci Tomáše, jak jsem se na ní díval několikrát a snažil jsem se jí pochopit. A nebylo to úplně jednoduché, ale pak jsem si říkal, jedna věc je pochopit, nebo myslet si, že člověk chápe, a druhá věc je vysvětlit vlastně ten dosah, který jeho práce má. A to mi přijde, že o to se pokusím, to, abyste společně tak pochopili, co vlastně Tomáš objevil, tak to je jeho práce. A já se teďka přenesu trošičku do jiného světa. Já se přenesu do toho, že my každý den pracujeme se spoustou informací. A když poprvé se lidstvo začalo snažit nějak informaci zaznamenat, kódovat, tak k tomu používalo primárně hmotu. Hodně nějaký hmoty. Ať už to byly nějaký klínový písmo na hliněných destičkách, nebo v případě desek třeba, je tam ten plast, ten vinyl, a jeho relief vlastně zaznamenává nějakou informaci. Tak si představte, já vás teďka poprosím, byste si všichni na chvíličku stoupli. Tak jednička, jo, sednou, nula. Jo? Kolik hmoty můžete se postavit? Vidím, že máme analogové zázvy. Tak se nezvolím, až jste Tak všimli jste si, kolik energie jsme museli vydat, aby jsme zaznamenali nulu a jedničku. Jo? Jak to bylo náročné a kolik hmoty se k tomu muselo použít. Tak tohle už je za náma, záznamu informací. To už lidstvo prožilo, tuhletu epizodu. Jo? Pak přišla druhý období, kdy teď jste všichni atomy a atom se obecně chová jako magnetický, jako magnet. Jo? Teď se všichni díváte na mě, tak jsme docela jako uspořádaný a kdyby jsme byli velký magnet, tak tam mají všichni jeden pol a tady máme všichni druhý pol. Na změnu té informace, na uchování té informace by stačilo se otočit. Jestli se shodneme na to, že je to méně energie, než jsme potřebovali na to vstát a sednout si, a že celkově to, co do toho vložíme, bude elegantnější. Pouhým otočením změníme tu informaci. A teď si představte, že já jsem ten atom a teď z toho atomu vezmeme elektron. Tak asi hmotově ten poměr je stejný. Jo, ten elektron neváží skoro nic proti tomu atomu. A to, jestli ten elektron tady leží a bude jich tady víc, může uchovávat nějakou informaci. To je, a buď tam jsou, nebo nejsou. To je dneska situace, jak fungují všechny naše mobilní telefony, celá elektronika, tak veškerá informace se uchovává prostřednictvím buď nahromaděných nebo nenahromaděných elektronů někde,
Takhle si naše telefony pamatujou, co jsme viděli, co jsme slyšeli. A to, jestli ty elektrony někde tečou nebo netečou a jsou tam nějaké zařízení, které podle toho toku elektronu něco s tou informací dělají, tak to je to, jak to zpracováváme. Tak používáme něco mnohem elegantnějšího než celý atomy nebo než nějakou magnetickou, jakoby nastavení. Jo. A teď si představte, že Tomáš vymyslel to, že elektron je furt na svém místě. Atomy taky. Jo. A ono jenom takhle otočí. A to ještě neumíme jako lidstvo. To nemáme v těch součástkách. To zatím máme jenom tady, na půl ústavu. A na několika dalších pracovištích v Evropě a ve světě. A to, co oni umí, je tohle udělat, uchovávat do toho informaci. Tak si umíte představit, že je to asi o 4 řády efektivnější, výkonnější, rychlejší. Spotřebuje to méně energie než dnešní naše mobilní telefony a všechno, co používáme, a se digitalizovaný. Tak to je jako význam toho objevu. A ten objev má ještě další rozměr, jo? Protože dneska v počítači máte něco, čemu se říká CPU, Central Processing Unit, to je to, co počítá, a pak tam máte nějakou paměť. A mezi těma dvěma entitama probíhá datový tok. Vždycky musíte vzít ty data, pustíte do té CPU, ta to spočte a zase to tam vrátíte. A představte si, že ta chodba, kterou to chodí, je prostě nějak úzká. Tomu se říká sběrnice, bus. A ten bus má jenom nějakou schopnost ty data přenášet nějakou rychlostí a v nějakém objemu. Je to dost neefektivní. Jako kdybyste v kuchyni vždycky museli pro všechno, co potřebujete, běžet do skladu, které je půl kilometru od vás, zase se vrátit a takhle pracovat. To úplně, to je divný, že jo? Ale je to tak, je to to, jak dneska umíme pracovat s datama a jak jsou uspořádaný naše mobily a počítače. Představte si, že tohle jde uspořádat vedle sebe, do vrstev, na sebe, k sobě, a že nejen, že to uchovává tu informaci, a že to může rovnou zpracovat. Takže místo té úzké chodby jsou tam miliony chodeb, které má všechno propojené. Trochu jako neuronová síť naší nervové soustavy. A to je něco, co ta technologie do budoucna dovolí taky. Takže nejenom, že to obrovsky sníží náklady na energii, kterou potřebujeme na ty výpočty, nejenom, že se to zrychluje o několik řádů, protože to světa souvisí se světlem, ale navíc ještě nám to dovolí paralelní fungování spousty věcí. Takže ten dopad je ještě jednou to samé, co je v té rychlosti výkonnosti, tak ještě v tom, který je dopad hodního světa, který funguje zároveň. To je všechno, co jsem vám chtěl říct k rozsahu objevu, který Tomáš a jeho skupina udělala. A Tomáš mi to teďka úplně celý rozmetá. A my ještě máme takové jedno video, který Tomáš natočil před časem, tak vám ho pustíme. My jsme vlastně v roce, já ještě musím říct jednu věc, když mě dneska Jaroslav ráno viděl, tak mi říkal, ty jsi takový elektron. A já jsem říkala, proč? Protože jsi takhle oranžová, tak už to má ve fyzice, už i mě. A my jsme vlastně... Já jsem původně myslel, že budu na tobě předvádět ten spin, jo? Že jo, tě... Ale pak jsem si říkal, že by to asi nebylo. My jsme vlastně v roce 2018 dávali Tomášovi cenu Neuron, protože už jsme věděli, že je nakročen k takovému to objevu. A já bych vám tady pustila... Já doufám, že to začne hrát ještě tady tímhle. Jo. Jak to vlastně vysvětloval dětem? Možná třeba vám to taky jakoby přiblíží. Ještě ten. Ne, ten zvuk nefunguje. Rostoucích odvětví spinotroniky jeho práce zahrnuje klíčové příspěvky ve výzkumu feromagnetických polovodičů. To vůbec nechápu. Máte doma počítač, jestli taková část ten počítače, kde ten film je, i když se na ní nekoukáš. A zajímavý je, že ta část počítače, kde ten film je podobná jak magnet, co máte na lednici. Tak tam je uložený ten film. Takže jako normální magnet, který máte na lednici, je feromagnet. Tak to je feromagnet. Mně jako přišlo, by bylo víc cool, jakože feromagnet. To, co my k tomu potřebujeme, abychom mohli do toho magnetu ten film uložit, tak tomu potřebujeme fyziku. To jsi asi neslyšela ještě o fyzice. Já slyšela, myslela, že učíme vyměrovaný slova. No tak mě přijde
naší vědecká práce v první řadě svobodu, protože je to typ zaměstnání, kde nemáte nad vámi šéfa, který vám říkal, co máte dělat. Tak to super. To bych chtěla taky. A to není zase do druhého stranu, vždycky tady je lepší šéf. Vy jste mě zrychlil až tisíckrát za vězda pamětivých médií. Co by to pro mě znamenalo v praxi? A to, co my jsme ukázali, je, že můžeme použít elektrický záplesk k tomu zápisu, který je ještě po tisíckrát kratší, než jak to je v těch nejrychlejších částech našeho počítače. A my jsme jenom ukázali, že to v principu bude. To ještě neznamená, že zítra můžeme začít vyrábět počítače, které budou takhle rychle. A nebych mohl váš vynález? No, třeba když přijede auto v závoře a ta by se sama otevřela, tak to by mohl být náš vynález, nebo když zaparkuje auto a rozsvítí se červený světílko, že tam je auto, tak to by taky mohl. Takže Tomáši, já bych ti poděkoval za to, že v tom případě ta volba pro nás byla poměrně jednoduchá, co se týče oddělení ceny. Ty jsi vlastně odebřel nový vědní směr, což si myslím, že se podaří málo, protože kromě jakoby ocenění, že v Prepež Nature Science tohle toho zvězdíla, tady ten antiferromagnetismus vlastně tady zůstane, takže to si myslím, že je úplně skvělý. Takže vlastně jako máme tady takovou ta osobnost vědeckou, která prostě není jenom na poli český vědy známá, ale i ve světě. Dalo by se říct, že svoboda je pro vás ta nejvyšší hodnota? Já myslím, že to je nejvyšší hodnota ve vědě. Co byla vaše nejodvážnější věc, kterou jste udělal? No mě nic teďka nenapadá, já si nejsem odvážný. Profesora Tomáše Ljubeta oceňujeme za významný objev v oblasti fyziky. Konkrétně za objev a rozvoj antiferromagnetických čipů v odvětví stimotroniky. Tak teď je to na tobě a předávám ti slovo. Tak já se taky pokusím, ne, to není kozvátko, já se taky pokusím trochu přiblížit, co tady děláme. Uvidíme, jestli si z toho budeme moct něco odníst. Ale já jsem si říkal, že nejdřív, když začneme mluvit o té vlastní fyzice, tak možná vůbec by stálo za to představit, kde se to vlastně nacházíme. Protože jedna věc je, že my můžeme povídat o té naší práci z hlediska fyziky, ale můžeme se taky na tu naši práci dívat z hlediska mikroelektroniky, protože my se vlastně pracujeme někde na pomezí těch oborů. A z mého pohledu je jednodušší začít o tom mluvit z té stránky mikroelektroniky. Takže já to udělám takto. A teď ale se nabízí otázka mikroelektronika, to je otázka velkých firm jako Intel nebo TSMC, Samsung. A jaký to má vztah vůbec k akademickému výzkumu, jaký to má vůbec taková to věc, ty firmy vztah k tomu, co se děje na univerzitách nebo ve výzkumných ústavech. A druhá věc je, jaký to proboha může mít vztah tady k výzkumnému ústavu, který je v Cukrovarnický na Ořechovce, takže ne tak úplně uprostřed Silicon Valley. Tak tohle mám tady, tenhle ten obrázek. A na tomhle tom obrázku jsem vlastně chtěl ukázat, že ten způsob, jakým se dostávají vědecké objevy, a teď budu mluvit o skutečně těch základních vědeckých objevech, kde se opravdu přijde na úplně nové principy. Ale zároveň to není ta věda, která by byla taková, tak jak se říká, bluzka, která by byla čistě jenom vedená nějakým zájmem o tom poznávat svět, ale je to věda, kde jsou to základní objevy, ale ti lidé, kteří to dělají, tak už od začátku to dělají proto, že tuší nějakou možnost uplatnění toho objevu v konkrétním technickém úboru. Říká se tomu někde taky orientovaný výzkum, můžou to být základní objevy, ale už s jasnou představou, v jakém oboru by případně ty výsledky mohly být využitelné. A když se budeme bavit někdy o první polovině minulého století,
tak bylo docela běžné, že ty základní fyzikální objevy, takto vedené vědy, vznikaly v technologických firmách nebo v laboratořích, výzkumných laboratořích technologických firm. A pro nás, v našem oboru, ten základní příklad je vynález tranzistoru, který byl vynalezen v Bellových laboratořích obrovské firmy AT&T, American Telegraph and Telephone, což byla, anebo do dneška je, gigant telekomunikační ve Spojených státech a měl tyto své Bellovy laboratoře, kde tyto tři pánové na konci 40. let objevili princip nebo ten efekt tranzistorový a sestrojili i ty první prototypy tranzistorů. To bylo v té firmě AT&T, ale pak zajímavé na tom je, že firmy, které si na tom potom opravdu udělali ten biznis, už nebyla firma AT&T, ale bylo, když Shockley se přestěhoval z východního pobřeží na západní pobřeží a vlastně on založil Silicon Valley a z toho potom vznikly firmy jako Intel a všechny firmy ve Spojených státech, ale potom i mimo Spojené státy, jako je Taiwan nebo Jižní Korea. Takže jedna firma zainvestovala všechny prostředky do toho výzkumu a jiné firmy to potom zhodnotily. Když se potom přeneseme do druhé poloviny minulého století, nebo už dokonce minulého století, tak byl další objev. O tom objevu se budeme bavit možná trošičku detailně, protože to už se týká blíž toho té oblasti, kterou my se zabýváme. A ten objev by se dal nazvat, podobně jako máme tranzistorový jev, tak toto by byl magnetorezistorový jev. A ten magnetorezistorový jev zase je úplně nový fyzikální princip fungování elektronických součástek, podobně jako u tranzistoru byla udělena Nobelova cena za ten objev, takže z toho pohledu je vidět, že to je nějaký základní fyzikální objev nebo základní objev ve fyzice. Ale zároveň ti lidé, kteří to objevili, tak velice dobře věděli, když ho zkoumali, k čemu by to mohlo být v budoucnu využitelné, v jakém oboru technologickém. Takže byl to ten orientovaný výzkum. Ale ten objev a i velká část následného výzkumu už byla dělaná na akademické půdě. To už nebyly výzkumné ústavy nějaké firmy, ale byly to univerzity. Ale v té době ještě IBM mělo poměrně silný i ten základní výzkum, takže IBM hned v dalším roce naskočila a pokračovala ještě v tom vlastním výzkumu. Než teprve v IBM přešli na ten vývoj a díky tomu vývoji tento magnetorezistorový jev bylo vlastně, který způsobil revoluci nejdříve v technologii pevných disků, které v té době ještě měla IBM pod sebou. Ale IBM o to velice brzo přišla, takže vlastně celý ten výzkum a vývoj a všechny ty finance do toho nakonec zhodnotili firmy jako Western Digital, Seagate, to jsou ty obrovský hráči v oblasti pevných disků. Takže zase to nebyla ta firma, která do toho na začátku vstoupila, ale byly to nějaké jiné firmy. A tenhle ten vývoj vyvrcholil někdy na konci minulého století, na začátku tohoto století, takže třeba firma AT&T úplně zavřela Bellovy laboratoře, úplně se jich zbavila. Firma IBM v podstatě žádný základní výzkum už nemá. Má jenom ten výzkum, který už, nebo to už je vysloveně vývoj, který je cílený k nějakému produktu. A všechno, co se nyní děje v oblasti těch základních fyzikálních objevů, které jsou ale orientované, jsou pořád orientované do informačních technologií, tak bez výjimky jsou v laboratořích univerzit nebo výzkumných ústavů po celém světě. A firmy jako Samsung, TSMC, Intel to vezmou až v okamžiku, kdy je to ve stavu vývoje, to znamená, je to v tom stavu, když už je jasný, jaká součástka by z toho měla být, v jakém časovém horizontu, jak se nám to zhodnotí. Takže to je jeden z těch důvodů, proč se bavíme o otázkách, které byste si mysleli, že budou doménou Silicon Valley a velkých firm jako Samsung nebo TSMC na Tajvanu, ale přesto se to týká i akademického výzkumu. Teď, proč proboha akademického výzkumu uprostřed ořechovky? Ten objev toho magnetorezistorového jevu, to byl společný objev Francie a Německa v tom roce 1988. V roce 2004 potom byl objev, který by se dal, aby se nazval podobně jako ty dva předchozí, tak bych ho nazval spinový rezistorový jev.
oficiální fyzice se tomu říká spirový Halův jev, a to je jev, který byl objeven tady v této budově v roce 2004. A my se podíváme trošku i, co vlastně za tím objevem je, nebo co představuje. Ale v rámci tohoto obrázku chci jenom říct, že je to objev z roku 2004, který po 10 let se studoval dále v akademických institucích, samozřejmě nejenom tady a po celém světě. A v okamžiku by se ukázalo, že skutečně to má potenciál fungovat i v čipech, tak teprve v tomto okamžiku to převzali všichni velcí hráči, jako je Samsung a TSMC, ale až v tom okamžiku vývoje, technologického vývoje s jasnou představou té budoucí aplikovatelnosti. Takže zatímco tento efekt už dneska uvidíme, je v čipech, které dneska existují, ten jev, který byl objeven tady, tak dneska je ve vývoji s plánem, že v nějakém horizontu 5-7 let by se měl už objevovat ve skutečných čipech, protože teď už je to v tom stádiu vývoje. Pokud vás to ještě bude bavit a zajímat, tak se možná dostaneme i k tomu objevu současnému, kvůli kterému asi Monika svolala i celou tuto akci. A tady chci říct, že zase je to objev, který přichází s úplně novým fyzikálním principem z akademického pracoviště, ale zase je to práce orientovaná. My od začátku jsme byli vedeni nějakou představou, že by to mělo být a mohlo být využitelné v technologii, informačních technologiích, a zase pokud bude čas a energie, můžu přesně vysvětlit, co byly ty hlavní motivy. Ale v současné době jsme v té úplně první fázi toho objevu. Takže když se nás někdo zeptá, a novináři se nás pořád ptají, takže kdy to teda uvidíme, té součástce, tak v tomto okamžiku je to nepředvídatelné a nedá se opravdu to zodpovědně jakýmkoliv způsobem předpovědět. To se dá říct až v okamžiku, pokud si to vezmou tito velcí hráči a oni to převedou do toho technologického vývoje, kde už to mají naplánované, v kterém roce zhruba očekávají tu průmyslovou výrobu. Já bych ještě navíc chtěl, aby toto nebyla vlastně jako přednáška. Já mám jenom pár slajdů a budu se snažit, aby to byly jenom obrázky. A budu hrozně rád, když mě kdykoliv přerušíte, řeknete tohle, to je nějaká blbost, to nedává žádný smysl, nebo vám něco, nebo byste třeba chtěli něco dovysvětlit, tak super. Když bych vás krásně nerezistoru, tak jestli už je to teda v tom vývoji, že se to začne používat, tak jenom takový základní bude, jestli to bude 5 let zhruba. A na co to povede, jak se to programem rychlejší jako procesory, nebo lepší paměti, nebo paralelnější paměti, nebo co jsou vlastně hlavní výhody? Já se možná k tomu trošičku, to bude možná jasnější, když vysvětlím, co je vlastně princip toho jevu, ale můžu na to rychle odpovědět ve srovnání s tím magnetorezistorovým jevem, který už se dneska používá ke konstrukci magnetických bitů v čipech, které už dneska existují. Ale to je opravdu otázka posledního jednoho nebo dvou let, kdy se to stalo s klíčovou komponentou těch nejpokročilejších čipů, a možná zase bude šance vysvětlit proč, tak tady ten spirový rezistorový jev má řadu technických výhod proti tomu magnetorezistorovému jevu, které jsou trošku příliš technické na to, abych to byl schopný vysvětlit teď v jedné minutě. Ale rád strašně, protože mě to baví, tak rád, když někdo potom jako bude mít zájem, tak já vysvětlím všechny možné technikálie. Ale ten hlavní rozdíl je v tom, že umožňuje v principu ještě ořád rychlejší zápis, takže se nebavíme, řekněme, o desítkách nanosekund, ale bavíme se už nanosekundy, takže přecházíme od DRAMek, řekněme, ke cache pamětem. A druhá další věc je, že může v principu být ještě energeticky účinnější, což v tomto případě je taky klíčové, protože se bavíme o tom, jestli to budeme používat jako flashku, jako permanentní paměť, anebo jestli to budeme používat jako opravdu operační paměť. No, takže tyhle ty mají šanci být spíše jako ta operační paměť, zatímco ten magnetorezistenční budou spíš jako to, čemu se říká non-volatile, takže jako permanentní paměti, ale na čipu. Jo. Tak. Můžeme ještě taky jeden ekonomický otázku zaujímají z ekonomické strany. Když jsme se podle na ty 40. roky a ty 80. roky do té konečné fázy to dotěhl někdo jiný, jako kdo to vymyslel. Otázka patentů na to své věci. A teraz, především, co se týkala roku 2004, či jsou tam určité patenty a máte vy jako přednostné právo z toho
jako potom něco vykešovat, myslím, do budoucnosti, alebo jako je to vlastně věci. Tohle je strašně, já jsem se trošku bál, že když dám tenhle obrázek, tak se tím věci někdy nastane. Což by mě mrzelo, protože mě nejvíc na tom baví ta fyzika samozřejmě, ale tohle to jsou strašně důležité otázky a naprosto legitimní. Takže my o nich přemýšlíme, to neznamená, že na ně máme odpovědi nebo nějaký rozumný řešení. Takže my jsme díky tomu objevu jsme různým způsobem financování, který je na to přímo navázaný, ale není to z prodeje licencí nějakého patentu, ale je to prostě proto, že jsme najednou vstoupili jako relativně velcí hráči ve světovém měřítku do výzkumu tohoto typu informační technologií, tak jsme díky tomu vůbec mohli vzniknout tady, protože ten vlastní objev byl v době, kdy já jsem vlastně přecházel ze Spojených států do České republiky a tady vlastně ještě nebyl laboratoře. Byla to spíše teoretická práce a ten experiment jsme ověřovali ve Velké Británii na univerzitě v Cambridge. Takže to byla taková spolupráce. Ale díky tomu objevu jsme mohli získat pomocí grantů, ale i pomocí přímých finančních toku s firem, tenkrát to bylo s firmy Hitachi, která ještě se zabývala tímhle tím výzkumem v té době okolo roku 2004, tak jsme dostali přímo dotace na to, abychom vybudovali velký laboratoře tady. Když někdo bude mít zájem a bude čas, tak se můžeme podívat i do nějakých laboratoří, abyste si udělali nějakou základní představu, co to znamená vůbec pracovat v tomhle tom, protože my musíme trošičku umět udělat něco, co dělají v Intelu. Samozřejmě ne v té škále, my na ten čip nedáme miliardu těch transistorů, ale dáme tam několik součástek, ale musí to být v podobné škále velikosti těch součástek a funkčnosti, aby jsme ten princip byli schopni tady ověřit. Takže my tady máme takový úplně mini Intel dole v přízemí, kde si jsme schopni ty první experimentální verze těch součástek vyrábět. A to stojí obrovské peníze. Máme tam dvě základní laboratoře, kde každá stála mezi 60 a 100 miliony korun vybudovat. Takže jenom to, že jsme byli schopni se to tady vybudovat, tak tomu bylo potřeba něco na začátku mít a kombinovat spoustu peněz národních zdrojů, evropských zdrojů, ale i soukromých zdrojů. Otázka potom, jestli my jsme schopni si to zapatentovat a licencovat. Otázka informačních technologií těch velkých hráčů v polovodičovém průmyslu, tam na vám jeden patent nestačí. Tam se všechno hraje na obrovský portfolia patentů. A většinou to nebývá tak, že ta firma si tu technologii, bavíme se o tom hardwareu, že si to ochrání nějakým patentem a pak nikoho jiného nedovolí to vyrábět. Ale většinou to probíhá tak, že ty firmy spolu spolupracují, protože je to tak náročné a tak finančně nákladné tyhle ty věci teďka vyvíjet, že oni vlastně musí spolupracovat, ale samozřejmě částečně spolu soutěží, částečně spolupracují a často to bývá tak, že oni si vyměňují celý balíky patentů mezi sebou. Takhle oni jako vlastně obchodují. Do toho nemůže vstoupit hráč, jako je fyzikální ústav, kde my si můžeme jako reálně dovolit jeden patent za 3 roky napsat a potom ho udržovat. To nedává žádný smysl. Takže my buď se musíme stát jakoby filiálkou nějaký takovýhle firmy, ale pak přestaneme být veřejná výzkumná organizace, anebo prostě budeme dělat to, co teď dělá spousta akademických institucí, že dělá ten základní výzkum, nějakým způsobem orientovaný na tu technologii a připraví tu půdu, kterou potom můžou ty firmy převzít a vzít to do toho vývoje. Je to prostě zvláštní střetávání těchto světů, ale to je prostě diskuze úplně, bych řekl, na jiný téma, možná zajímavý Neuron Club, ale možná bychom tímhle pak odbivergovali úplně od té fyziky. Aspoň trochu jsem něco k tomu řekl. Takže to tak, jaká je budoucnost, které vám dali vůbec nějaký soukromý výzkum? Dobré, já to řeknu na tom jednom konkrétním příkladu. Firma Hitachi, jaká motivace byla, že ona zrovna ta firma nám dala poměrně velké prostředky. Protože ta firma Hitachi sídlila v Cambridge, měla tam svoji výzkumnou laboratoř uprostřed Cavendish laboratoře v Cambridge. Proč ji tam měla? Bylo proto, že za prvý pro ní to bylo jako tykadla na jednu z nejvýznamnějších univerzit na světě v Cambridge, co se tak jako novýho děje v výzkumu v tomto oboru, chtěla být jako blízko u toho.
Takže oni tam tu laboratoř mají opravdu jako přímo v mezezenu uprostřed toho fyzikálního departmentu, takže tam je to naprosto průchozí, jako mezi sebou ty lidi se spolu baví na chodbách a tak. A druhá věc je, že pro firmu Hitachi to byla reklama. My jsme high-tech firma, my máme výzkum v Cambridge a tak dále. Jo, prostě PR. A ten člověk v Cambridge, který byl základní vědec, dělal výzkum, experimenty, tak my jsme se seznámili na konferenci a spolu jsme ten jev dovedli do té realizace. Pro ně, pro firmu Hitachi to bylo velký PR, protože oni si všude psali, že firma Hitachi objevila tady ten jev. A my jsme z toho měli, že nám zaplatili spoustu peněz, abychom mohli dál dalších 10 let pokračovat v tomto výzkumu. Oni si v té době mysleli, že budou tady dělat vývoj a že budou opravdu vyrábět ty součástky, jenomže pak za 10 let se firma Hitachi rozhodla, že radši bude dělat vysokorychlostní vlaky a bude dělat jaderné elektrárny a nebude dělat mikroelektroniku. A úplně od toho odešli a převzali to jakoby jiný firmy. A to se prostě může stát vůbec. To, jo? Ale takhle to fungovalo v tom našem případě. Proč teda nám dali peníze? Když se bavíme o informačních technologiích, tak se opravdu bavíme o těch jedničkách a nulách. My všechno převádíme na jedničku a nulu, což v těch dřevních dobách se realizovalo tak, že prostě elektrický proud teče nebo elektrický proud neteče. To znamená, v našem elektrickém obvodu žárovka svítí nebo žárovka nesvítí. Jakým způsobem to můžeme dělat? No samozřejmě buď mechanicky, že budeme chodit a vypínat a zapínat světlo, ale už v 19. století lidi byli mnohem šikovnější, nepotřebovali to dělat palcem, ale měli něco jako cívku a s tou cívkou udělali něco, čemu se říká relé. A když prostě tou cívkou protéká proud, ona vygeneruje magnetické pole a tady máte takový kivadýlko, který je taky magnetický a ta cívka je schopná s tím kivadýlkem hýbat pomocí elektrických signálů nebo pomocí elektrického proudu, který teče tou cívkou. Takže nepotřebujete už tam mít toho člověka, který s ním cvaká. Nicméně je to princip, který má dvě zásadní nevýhody. A to je jako důležitý pro to naše povídání. Jedna nevýhoda je, že tam je mechanická část. Pokud budete mít nějakou mechanickou část, asi si umíte představit, že je obtížný udělat miliardu takových součástek a dát to na čip, který se vám vejde na palec jedné ruky. To je nerealizovatelný, takže škálovatelnost je trochu problém. Druhý problém je to magnetické pole. Jakmile součástky mají magnetický pole, vy víte, že magnetický pole umí působit na dálku. Já jsem si přinesl mimochodem jeden magnet tady sebou, taková hračka, kterou si koupíte na Alze, ale je to dost nebezpečná hračka. S magnetama jsou fakt problémy. Takže nechcete to mít v čepu. Zatím problémy. Transistor, mimochodem, ale to byla seriózní součást, který ještě Manhattan Project, jestli jste náhodou někdo nebyli v Kině nedávno, a tak ty počítače, na kterých počítali tu atomovou bombu, tak byly počítače sestrojený z toho relé. Ve 40. letech. Nicméně v roce 47 ti tři pánové, o kterých jsem mluvil předtím, z Bellových laboratoří objevili transistorový jev. Transistorový jev je takový, že máte zase jenom drát, kterým protéká proud, ale uprostřed toho drátu máte, co to je, na přehradách, nebo zdymadlo, který prostě jenom zvedá a zavírá ten kanál, že buď tam můžou protékat ty elektrony, nebo nemůžou, ale nedělá se to mechanicky, ale dělá se to elektricky, že prostě tady na tomhle hradlo se přivede záporné napětí a to záporné napětí odpudí ty elektrony pryč od té části, která je pod tím hradlem, a elektrony nemohou protékat. Takže je to elektricky ovládaná hadice, kterou protékají elektrony, anebo neprotékají elektrony. Není tam žádná pohyblivá část, není tam žádné magnetické pole, je to naprosto geniální. Aby se vůbec jako přišlo na to, že něco takového může ve fyzice existovat, potřebovali jsme v té době už mít kvantovou mechaniku mimochodem. Předtím bylo něco takového nemyslitelné. A i když už se rozumělo kvantové mechanice, tak to trvalo ještě zhruba 20 let, než lidi skutečně byli schopni ten transistor zrealizovat, i když ty myšlenky už byly, teoretické předpovědi, výpočty, tak nakonec to zrealizovat vůbec nebyla legrace. A taky bylo potřeba znát detaily kvantové mechaniky, aby to ty pánové byli skutečně schopni dovést do toho funkčního stavu. A to byli opravdu fyzici. Mimochodem, jeden z těch objevitelů transistorů ještě potom objevil supravodivost a dostal další Nobelovu cenu. Je to jediný fyzik, který má dvě Nobelovy ceny. Takže to nebyly žádný
s prominutím inženýři. To je tady ve fyzikářství. To byli opravdu fyzici, ale oni věděli, že to, co dělají, je něco, co může být extrémně důležité pro technologii. Věděli přesně, proč to dělají. Takže ten Shockley přesně věděl v okamžiku, kdy to udělali, že se odstěhuje na západní pobřeží, kde mu zaplatili, aby začal stavět silikon. A teď se vrátíme k magnetismu. Protože my čím se tady zabýváme, nejsou tyto elektrické, nebo polovodičové, nebo transistorové byty, ale děláme tady magnetické byty. Tak proč to děláme? Magnetické byty samozřejmě už dlouho existují a ta základní technologie jsou pevné disky. Jak to vypadá na pevném disku? Vypadá to takto. Máte disk. Když je to pevný disk, tak tam bude disk. Ten disk se otáčí a nad tím jezdí ta zapisovací a čtecí hlava. Ona si najde to místo, kde zapíše tam byt a přečte tam byt. Jak to dělá, je tady na tom filmu, který je pod tím. Takže teď my si vlastně tady zazoomujeme na špičku hrotu té hlavy a tam máme tu součástku, kterou asi rozpoznáte, je to prostě cívka. A ta cívka, když jí pošlu elektrický proud, tak vygeneruje magnetické pole. A tohle je kousek toho disku. A na tom disku jsou rozdělené kousky, které odpovídají jednomu bitu, a to je kus magnetu. A magnetická cívka nedělá nic jiného, než že přepolovává ty magnety, takže severní pól kouká nahoru nebo kouká dolů a to reprezentuje jedničku a nulu. Takže takhle zapisujeme jednotlivé bity na pevný disk. Je to stará fyzika 19. století, kterou používáme do dneška. Nicméně pevné disky jsou úplně základní médium na to hromadné dlouhodobé ukládání dat. Ne takový to, co máme v čipech a kde to rychle s tím pracujeme, ale když už to máme zpracovaný a chceme to uložit levně a bez jakéhokoliv omezení na množství těch dat, tak k tomu slouží pevné disky. Do dneška internet by nemohl existovat bez pevných disků. Ale tato technologie 19. století, která se používá na zápis, už nebyla dobrá na čtení, protože vy můžete použít opačný efekt, že magnetické pole z toho jednoho bitu na té cívce vygeneruje proud elektrický a to už sečtete. Takhle se to dělalo ve starých magnetofonech a ve starých pevných discích, ale to už nemělo dostatečnou senzitivitu, citlivost a ty bity musely být velký. To znamená, že na ten pevný disk se vám nevešlo moc dat. Když chcete tam mít více dat, musíte mít ty bity malý. Ale to už nefungovalo. Místo toho se tam musela dát pavěta součástka. Jiný způsob, úplně jiný v principu, jiný způsob čtení té informace, a to je ta Nobelova cena, to je ten magnetorezistorový jev. A teď jak ten jev funguje? Já si vezmu tuhletu součástku, vezmu si ji sem, a co vidím, že ona má dvě magnetické části, to jsou dvě magnetické elektrody, a mezi tím je mezera. A ta mezera je 1 nanometr tenká. Takže to je frajeřina trochu. To nemohli dělat lidi v 19. století, protože oni neuměli udělat takovou součástku, že by měla jeden magnet, nanometr mezeru nemagnetickou a dál další nanomagnet, a jinak tady ten magnet má několik nanometrů a ten magnet má taky několik nanometrů jenom. Takže to je opravdu mikro, nano součástka. A proč je to důležitý, že ta mezírka je jenom takhle úzká? Důležitý to je, že my teď můžeme používat jako elektronickou součástku. Protože to, co my víme už zhruba 100 let od zase základu kvantové mechaniky, je, co způsobuje vůbec magnetismus v takovémhle materiálu. My od těch 20. let minulého století víme, že to způsobují elektrony v těch atomech. A že elektrony mají dvě základní vlastnosti. Jedna vlastnost je náboj. To je to, že jsme mohli dělat ten transistor, že jsme elektrickým polem s ním mohli pohybovat, vypouštět, napouštět kanál. To je náboj. Tohle to už jsme věděli zase o něco dřív. Ale později v těch 20. letech jsme se teprve dozvěděli, že má ještě něco jiného. A že každý elektron si s sebou nese magnet. Každý elektron má severní a jižní pól. A je to společné chování elektronů v tom, v té látce, v tom magnetu, kteří všechny se dohodnou, že budou mít severní pól stejným směrem a to z něj dělá potom ten magnet, který cítíme navenek. V tom magnetickém materiálu. Ale to ale znamená, že my teďka můžeme vzít ten elektron a můžeme s tím jeho magnetem ho začít pouštět tou naší elektrickou součástkou.
A on si ponese tu svoji magnetickou informaci, když vyteče z toho jednoho magnetu a přiteče do toho druhého magnetu. Ale k tomu potřebuje být ta mezírka nanometr. Kdyby ta mezírka byla metr, tak on to zapomene, kterým směrem mu koukal ten severní a jižní pól. On to zapomene, on se prostě zamotá a tu informaci už nepřenese dál. Pokud je to ale jenom nanometr, tak to nezapomene, i když už není v tom svém domovském magnetu, ze kterého vyšel. A teď můžu nastat dvě situace. Tady tenhle ten senzor dělá, že pomocí toho magnetického pole z toho bytu on si překopíruje tu informaci na tu spodní část. Takže když je nad modrým bytem, tak si udělá modro, když je nad červeným, tak si udělá červenou. On si to překopíruje tím působením na dálku, si to tam překopíruje. A my potom elektrický jenom pošleme proud. A ty jsou dvě možnosti. Buď ty, a tady ten horní magnet, ten to má vždycky stejně. Jenom ten spodní se přenazuje. Takže máme dvě možnosti. Buď je to paralelní, nebo je to antiparalelní. Když je to paralelní, tak tenhle ten elektron za tou mezírkou se najednou ocitne v magnetu, který je úplně stejný jako ten předchozí. Tam je super happy, takže krásně takhle protéká. Když ale je to ta druhá situace, tak on za tou mezírkou si přenese ten svůj magnet, který má severní pol nahoru, ale tady mají všechny elektrony severní pol dolů. Ty ho tam nechtějí s tím vůbec nic společného, a nepustějí ho tam, ten elektron. Takže to máte najednou jako ten transistor, najednou je to zase ten vypínač. Podle toho, jestli je to tady modrý nebo červený, tak proud protéká nebo neprotéká. Ale je úplně jeden fundamentální rozdíl v tom, že od toho běžného transistoru, kde my opravdu tou lopatou bereme ty elektrony a buď je vyhazujeme z toho kanálu, aby to neteklo, anebo je zase tam tou lopatou nasypeme zpátky. Takže jak jsi říkal, přenášíme tu hmotu, i když relativně lehkou, sem a tam. Tak tady v tomto jevu žádný elektrony lopatou nevyhazujeme zpátky sem a tam z toho kanálu. Pořád máme ty stejný. Jenom se otáčíte magnetizace. A je to perfektní switch, to prostě vede nebo to nevede ten elektrický proud a proto za to ty dva pánové dostali Nobelovu cenu. No a teď, jak kam jsme se teda dostali? No, máme super věc, jenomže máme tady součástku, která má pohyblivé části. Pohybuje se mi tam ta čtecí hlava, točí se mi disk a mám tam to odporný magnetický pole pořád, jo? Protože já to zapisuju magnetickým polem a tady se mi to čte, že zase tím magnetickým polem se mi to tady kopíru. Já jsem se nezbavil toho magnetického pole, mám ty pohyblivé části, jenom mám nějaký teda lepší detektor, lepší senzor, ten mi umožnil mimochodem tisícinásobný zvětšení kapacity na pevných diskích a to je proč pro ta technologie pořád, že jo, ta schopná, ale pořád je blbá, protože jsou tam mechanické části a je tam to magnetický pole. Takže co udělali dál vědci, kteří bádali v tom našem oboru? Oni řekli, já nebudu mít ty byty na tom disku, ty jedničky a nul. Tohle je můj byt. Ten senzor je ten můj byt. Když je to paralelní, tak to bude jednička, to je když tam protéká ten proud, to je transistor. A když je to antiparalelní, je to nula, jako ten transistor, to bude ten nula. Tohle budou ty moje byty. Já úplně vyhodím ten pevný disk. A já tyhle ty elektronické součástky, které jsou úplně elektronické, tak já je naskládám na integrovaný obvod a dám jich tam miliardu. A mám z toho integrovaný obvod, kde teďka mám toto reprezentuje jedničky a nuly, ne ty naše transistory. Samozřejmě, ta klíčová otázka je, aha, tak já vím, jak to budu číst elektricky, že jo? Já pošlu elektrický proud, tady teče, tady neteče jednička, no já vím, jestli tam mám jedničku a nulu, ale jak já jedička zapíšu? Já to nechci dělat magnetickým polem, já nechci brát tady tuhle tu šílenost a tady ho takhle přemagnetovávat. No a fyzici v tom našem oboru jsou vážně chytrý. Oni zjistili, teď jsem já se ale vydal špatným směrem, zjistili, že oni můžou poslat úplně stejně ten elektrický proud, jako když to jsou, jenom ho pošlou o něco silnější, o trošku silnější. Takže jich tam teče jakoby víc těch elektronů, nebo tečou rychleji. V tom okamžiku se stane to, že ty elektrony přenesou tu svoji informaci o těch severních polech do toho druhého magnetu, který když je zrovna otečený obráceně, tak já jsem říkal, oni tam nemůžou. Ale když je tam teda začnete spát pod větším tlakem, tak oni nejenom, že tam prolítnou do toho druhého magnetu, ale oni ho přinutí, to je invaze.
jako víme, co to je invaze. Oni ho přinutí ten druhý magnet, aby teda řekl, jo, my se teda taky přetočíme. Když teda je vás tolik na nás, tak já si jich dělat, tak my se taky přetočíme. Nepotřebuji k tomu žádný magnetický pole, stačí mi zase k tomu jenom elektrický impuls. A v podstatě bylo vymalováno, akorát, že ten první je v magnetorezistorový 88, tohle to se objevilo v roce 98. A teď je to pořád akademický výzkum, pořád akademický výzkum. 2006, první komerční prototyp integrovaného obvodu, který má tyhle ty čipy. A od té doby my, v tomto obvodu jsme říkali, za 5 let, to je masová technologie, to převáčuje to všechno. A říkali jsme to každý rok, jako zase za 5 let uvidíte, že jo. Ale před rokem, a letos se teda opravdu to celé otočilo, že všechny základní, jak tomu říkáme, foundries, to jsou takový ty velký polovodičové firmy, které opravdu vyrábějí ty nejpokročilejší čipy, to je Samsung, to je TSMC, tak se rozhodli, že pro určitý komponenty na těch nejpokročilejších technologiích čipů, to znamená na ty nejmenší, pro ty nejmenší integrace, to se bavíme pod 20 nanometrů, tak se rozhodli, že vymění polovodičové součástky za tyhle ty byty. A je to primárně pro automotiv, pro AI aplikace, pro různé roboty a tak dále. Je to klíč, se z toho stává klíčová komponenta pro ty nejsofistikovanější čipy. Nahrazuje to polovodičový flash paměti pro odborníky anebo paměti, které mají baterkou zajišťovaný SRAMky. Zajímavý na tom je, že ten polovodičový průmysl samozřejmě se bránil, protože to je nová technologie a to stojí peníze za výstavnou technologii. Proč teda jako loni vlastně se všichni najednou rozhodli, že teda přejdou pro ty nejpokročilejší čipy na tuhle technologii? Protože zjistili, že flashku, abyste z toho udělali paměť, která si pamatuje, i když to odpojíte od napájení, to znamená, vy musíte to udělat tak, aby ty elektrony vám neutekly z toho kanálu, tak tomu nepotřebujete jeden transistor, ale musíte tam mít celou řadu transistorů. A ten jeden bit není takhle malý, ale velký. A když to chcete mít ty součástky, aby to bylo po 20 nanometrů, tak prostě není už ekonomicky možný udělat tu flash paměť na tomto úrovni integrace. Prostě to už nejde udělat. Cenově už je to extrémně náročné. Tady tyhle ty paměti jsou jednodušší, mají tam jednodušší ten kanálek, jenomže když děláte ten transistor menší a menší, tak najednou zjistíte, že vy nejste schopni ten kanálek uzavřít. A děláte, co děláte, tak pořád vám tam nějaký proud protéká. Takže u těch malých součástek prostě to fyzikálně už nejde zrealizovat. Takže to nebylo jako tak, že oni by se těšili na to, kdy konečně budou moci dělat magneticky. Ale ta polovodičová technologie skutečně došla na hranici svý ekonomický a i fyzikální meze pro některé klíčové komponenty, neříkám pro všechny zatím na čipu, ale pro některé klíčové komponenty prostě už nemůže dál. Absolutně jí došel dech a zjistilo se, že tyhle ty ale můžou dál. Že můžou dál ještě o další 3 generace. Takže se to vyplatí tomu průmyslu, aby přešel na úplně novou technologii. Což je, to je fakt jako revoluce, tohleto. Jo? Nás to extrémně těší, protože je to revoluce, která pochází z toho našeho oboru těch magnetických bitů. Ale je to opravdu neobvyklý, tady se bavíme o něčem, co začalo v 50. letech, a bylo pořád na stejným principu. Pořád to byl ten kanálek, kde protéká proud nebo neprotéká proud. A loni se firmy rozhodly, že pro klíčové komponenty už to takhle dělat nebude. A přijdu na úplně jiný princip. A za který byla na 88. Tak. A teď poslední v tomhletom úvodním úvodu do toho tématu, který my tady děláme, je jak jsme do toho my vstoupili teda v tom roce 2004. A my v tom roce 2004 jsme si začali klást otázku, že ano, už tam nemáme ty pohyblivé části, ale pořád tam máme ten blbej magnet. No, jako, a
To už my teďka víme, že i když to bude fungovat ještě na nějaký další tři generace, tak je tam principiální problém, protože když budete tyhle ty byty dávat výš a výš k sobě, tak to začne být opravdu problém, že se začnou vzájemně ovlivňovat. Oni tam pořád mají to magnetické pole, který generují. My ho opravdu už k ničemu nepotřebujeme. My jsme objevili ty magnety, protože na sebe takhle působí. My jsme je dostali na nejmodernější čipy, ale tohle to působení vůbec k ničemu nepotřebujeme v těch čipech. Už je to jenom překážka. Takže my bychom chtěli, to, co potřebujeme, je, že ten elektron má ten svůj magnet, ten spin. Ale my nechceme to celkový působení, my nechceme, že to generuje to magnetické pole, protože tím se to vzájemně ovlivňuje. A navíc to ještě limituje rychlosti součástky. Dokud tam je tenhle ten celkový magnet, dokud je tam ten magnet, tak my víme z fyzikálních principů, že to nemůže být rychlejší než gigaherce. Prostě fyzika nepovoluje takovýto magnet přepolovat rychleji než za nanosekundu. To znamená, že já nemůžu procesovat rychleji než jsou frekvence gigaherce. To je OK dneska. Ale pokud za nějakých x let dopředu nebudeme chtít pracovat na gigahercích, ale terahercích, tak s touhle součástkou to neuděláme. S polovodičema to nejspíš taky neuděláme. Takže my chceme mít něco jiného, kde bychom mohli být rychlejší. A můžeme to udělat bez toho, že bychom měli ten magnet, který generuje to magnetické pole, ale měli jsme jenom tam ty spiny. A toto, co bychom udělali v roce 2000, byl první krok, a to, co jsme udělali předloni nebo loni, když jsme s tím začali, tak byl ještě mnohem větší krok jako kupředu. Takže ten první krok je, že bychom řekli, ano, já můžu říct nemagnetický materiál, kde nemá uspořádané ty spiny. Takže ty spiny jsou tam libovolně jako orientované. Ale když použiju kvantovou a k tomu ještě relativistickou fyziku, tak se může stát to, a udělám to šikovnitý součástky, že když tam ale pustím elektrický proud, tak ty elektrony si řeknou, aha, tak my se teda zorientujeme. Když nám to říkáš, kvantová relativistická fyzika, nedá se nic dělat, my si to teda všechno jako zorientujeme. Takže to vypadá tak, že já když tam pustím proud, tak najednou tam se ty spiny objeví. A zjistí se, že tyhle ty spiny, co se tam najednou objevily, jsou schopný přepsat ten magnet dole. Takže já nepotřebuju mít tady nahoře magnet, já tady můžu mít obyčejný drátek, představte si platinový drátek, měděný drátek, obyčejný, ale když to udělám šikovně a řeknu jim, nezapomeňte na kvantovou relativistickou fyziku, tak oni jakmile se rozběhnou, tak si ty spiny zorientují. To se do té doby nevědělo, že by vůbec něco takového tam mohlo existovat. A jak říkám, dneska, protože to má řadu výhod pro konstrukci těch integrovaných obvodů, tak je to ve stádiu vývoje v mnoha firmách. To, ten další krok, který jsme udělali dnes, to je, řekněme, druhá půlka, ale já vůbec nevím, jestli chceme ještě v tomhle tom pokračovat, ale možná, že by bylo dobré, aby jsme přiřadili na astrofyziku. Chceš, Magic, nám říct ještě? Je jenom to. Tak jenom ve zkratce. No, pojď do toho, teď je to to nejzajímavější, že jo? Teď už jsem... Dobrý, a mám jenom pár... Je to vlastně rychlý, mám pár animací, a teď už to půjde rychle. Takže, klasický magnet. Co to je klasický magnet? To je ten materiál a já se teď budu koukat do toho materiálu. Já nebudu jim pouštět elektrický proud, jenom se koukám, co tam ty elektrony dělají. A elektrony v krystalu, v tom i materiálu, oni nesedějí. Oni tam lítají. Všemi možnými směry. A já se teď podívám, jak ty lítací elektrony v tom krystalu, jak to vypadá s těma jejich severníma a jižníma polama, s těma jejich magnetama na tom elektronu. Když to mám ten klasický magnet, tenhle ten, co mi drží na tom topení, a dívám se odsud. A podívám se kam, říkám, ty elektrony tečou úplně libovolným směrem. A já se budu dívat z téhle strany na ty elektrony, které tečou ke mně, zrovna náhodou. Nepouštím tam proud, náhodou se zrovna jako rozhodl, že pojedou se ke mně. Tak se uvidím. Všechny mají ty svoje magnety stejným směrem. Tak já přehodím to oko, podívám se z druhé strany, jak to bude. No stejně. Zhora se na to podívám, taky takhle. Asi vás napadá, že ze spoda se na to podívám. Taky takhle to bude. Pořád stejně. No, tak. No. A protože to je magnet, tak já ho můžu přemagnetovat, my víme, že ho můžu přemagnetovat jiným magnetem, nebo už víme, že dokonce i elektrický proudy, takže já můžu přemagnetovat takto, anebo takto, jednička, anebo nula. A teď já prostě pošlu elektrický proud tou baterkou
a můžu tu informaci o tom, jestli je zmagnetovaný tak nebo tak, přenést elektricky do jiné části té součástky. Takhle to funguje. Ferom, to je klasický magnet. Dobrý, to už víme. Teď nemagnet. Něco, co nemá magnetické chování. Já bych měl, no já nevím, kus dřeva, že jo, tohle to nedrží. Nemagnet. Jak to tam vypadá? No ten má taky elektrony a každý elektron má svůj magnet, akorát, že 50 na 50, ten severní pol bude nahoře nebo dole. Takže se nevytváří žádné celkové magnetické chování. Tak já se na to podívám z téhle strany, jo, vidím 50 na 50, otočím se, vidím 50 na 50, ze zora 50 na 50, co si myslíte asi, že bude, když se podívám z zora 50 na 50. Tak, nic magnetického nevidím. Co my jsme udělali tam v roce 2004? My jsme ale řekli, že ale dobře, to je, když se na to dívám. Ale co, když tam pošlu elektrický proud? To znamená, že když já řeknu, vy elektroni se tam nelítejte, jak chcete, vy půjdete ke mně, tím směrem, který já vám řeknu. Tak se stane to, že když já jen řeknu, vy potečete tímhle směrem, tak najednou teče jenom ten jeden. A ten druhý zůstává v klidu. Proč? To chce trošku kvantové relativistické fyziky, ale prostě je to tak, věřte mi to, a i v tom Samsungu už nám věří, že to takhle je. Zajímavý na tom je, že když já řeknu, a tečte na druhou stranu, tak oni si vyberou ten opačný spin. Což je super, protože oni jenom předpolují ten transistor, který to ovládá, a když ten proud teče takhle, tak zapisují jedničku, a když ten proud teče obrácně, tak zapisují nulu. Takže oni vědí krásně, jak mají zapisovat jedničky a nulu. Takže takhle je to v tom nemagnetu. V tom nemagnetu nebylo nic, takže já nemůžu v tom nemagnetu dělat nuly a jedničky, ale můžu používat ty spiny na to, aby k nějakým magnetu ty nuly a jedničky zapisoval. To je takový půl krok. Tak, a teď se dostaneme k těm našim posledním altermagnetům. To jsou ty nový, které jsme objevili před, začali jsme s tím teoreticky před 2 lety a experimentálně před pár měsíci. Takže jak vypadá takový altermagnet? Budu se na něj koukat a co já uvidím? On nebudí žádný magnetický pole. On se bude chovat jako tohleto. Spadne. Má 50 na 50, spiny nahoru, spiny na dolů. Ale já tam nebudu pouštět žádný elektrický proud. Já se jenom na něj podívám. Já se budu jenom do něj dívat, co ty elektrony tam dělají. A podívám se takhle zprava. A zjistím, že ke mně teče jenom jeden. Nepouštím tam žádný elektrický proud. Prostě ty elektrony, jak tam tak jako lítají tím krystalem, tak zrovna ty elektrony, které tečou takhle ke mně, tak mají jenom ten jeden spin. Když se podívám ze zhora, tak teče ten druhý. Takže ne, já tam nepouštím elektrický proud. To je zmagnetovaný materiál, který se ale chová tak, že podle toho, kterým směrem zrovna ty elektrony v tom krystalu tečou, tak takový mají spin. Je to magnet. Takže já ho můžu zmagnetovat buď jako jedničku, to je dolů nahoru, anebo jako nulu nahoru dolů. Ty elektrony, tenhle elektron ví, že chce se pohybovat tímhle směrem a ten elektron ví, že se chce pohybovat tímhle směrem tím krystalem. Takže já, když tam teďka zapojím elektrický proud, tak já tu informaci můžu přenést. Protože v tomto případě mi vychází z toho krystalu jenom ty spiny nahoru a tady mi vychází jenom ty spiny dolů. Takže já mám ideální magnet, kde využívám ten spin. Ten magnet nemá žádnou pohyblivou část, nebudí žádný magnetický pole navenek, ale dostávám z toho přesně tu spinovou informaci, kterou potřebuju a jsem schopný tam do toho zapsat jedničku a nulu, takže když to odpojím od napájení, tak tam pořád ta informace zůstává. A ty o tom, že může existovat nějaký takový magnet, se ani nespekulovalo. A prostě lidi si jenom mysleli, že existuje magnet a nemagnet, tak jak jsem vám to předváděl předtím. Takže něco takového nemůže existovat. Proč by v nějakém magnetu, kde nebude žádný magnetický pole, se ty elektrony takhle rozhodly? Existuje to. Zajímavý na tom je, že těhle materiálu je 10x víc než těhle. Když se podíváme na celou databázi magnetických materiálů, tak těchto těch je nakonec 10x víc. Mnohý z těch materiálů jsme měli v šuplících, nestarali jsme se o ně, protože nebudili žádný magnetický pole, mysleli jsme si, že nejsou magnety nebo že nejsou zajímavý. A když jsme pochopili, na jakém principu to je, tak jsme najednou zjistili, že je jich strašná spousta a jsou od izolátorů přes polovodiče, přes vodiče až pro supravodiče a můžou mít tohle chování.
Takže pro nás se tím otevřela strašná spousta věcí, které můžeme studovat ve fyzice, ale jak říkám v začátku, byl to výzkum, který byl orientovaný. My jsme opravdu hledali něco, co by někdy v budoucnu mohlo odpovědět na problémy nebo odstranit problémy, které už dneska víme, že ty součástky, které dneska vstupují do té masové výroby, tak za těch 10 let narazí na svoje fyzikální meze. Krásný. Nějaké otázky? Jestli můžu jenom dotaz, jestli to má třeba to zeplatit tohle elektromagnetismu i nějakou souvislost s vývojem kvantových počítačů? Kvantový počítače. Já se pokusím odpovědět na tu otázku i trošku, ale jenom bych chtěl říct, že ten náš orientovaný výzkum je opravdu orientovaný na tu spotřební elektroniku. Na to, co opravdu může být masově využitelná elektronika, kterou můžete opravdu nakonec mít v kapce nebo v běžném a na běžném klastru a tak dále. To znamená něco, co může fungovat za běžných podmínek a může být integrovatelné a tak dále. Ty jsi zmínil, že dokonce tyhle ty materiály můžou být nejenom na nuly a jedničky, ale můžou být dokonce i mít to neurovrnitřní chování, kombinovat tyhle ty věci. Na to jsou tyhle ty materiály úplně ideální a tyhle klasické magnety velmi nevhodné. Takže my se orientujeme buď na tu jako opravdu klasickou digitální elektroniku, případně na tu neuromorfní elektroniku, ale to je pořád něco, co je, co by mělo být spotřební elektronika. Něco, co může být opravdu mít člověk v kapse nakonec. Kvantový počítání je úplně jiný svět. Protože jestli to někdy bude fungovat, tak za těch extrémně nízkých teplot, extrémních podmínek, navíc zařízení, které máme nějaký podobný zařízení tady, které zabírají celou místnost a tak dále. Takže to se bavíme opravdu o velmi specializovaných aplikacích a kromě toho, že to není, nemůže nikdy být, nebo v žádném rozumném výhledu, pokud se nebavíme o science fiction, spotřební elektronika, ale jenom pro nějaké velmi speciální zařízení, tak navíc i ty matematické úlohy, nebo ty úlohy, které se dají v kvantovém počítání efektivně řešit, jsou velmi omezené. Zatímco my se bavíme o té univerzální mikroelektronice, kde můžete kódovat, co chcete. Takže já tím se chci jenom říct, že to jsou opravdu dva úplně jakoby oddělené světy i z hlediska přemýšlení o informačních technologiích. Ale nakonec všecko je hmota. Jo? I když jsi říkal, že my nakonec nepotřebujeme tu hmotu. Samozřejmě, všechny ty nuly a jedničky nakonec jsou v nějaké hmotě. Jako. To znamená, vždycky jsou to nějaké materiály, v jakých to chceme realizovat. A jeden z těch nejvýznamnějších směrů, kde se teďka experimentuje s kvantovými byty, jsou supravodiče. Ale my potřebujeme speciální typ supravodičů, ve kterých potřebujeme nějaké speciální stavy. Já teď můžu říct hesla jako Majoránovy stavy a tak dále. Prostě jsou to speciální stavy a v mnoha z těchto speciálních stavů je kromě supravodivosti potřeba ještě magnetismus. Z nějakého fyzikálního důvodu. A problém je, že supravodiče a ty klasické magnety se absolutně nesnáší. Zase, z principiálních fyzikálních důvodů, supravodič a klasický magnet, nejde to dohromady. Zatímco supravodič a tyhle ty altermagnety jdou úplně perfektně dohromady. Dokonce známe spoustu materiálů, které jsou zároveň supravodivé a zároveň mají to altermagnetické chování. Takže jeden z těch směrů, který se otevřel a který na kterém už pracuje řada laboratoří po světě, je právě studovat spolupráci mezi supravodivostí a magnetismem, ale na tomto typu, novém typu materiálu. A jeden z těch směrů výzkumu je případně ke kvantovému počítání. Ale tam je spousta dalších, protože supravodiče se samozřejmě nejdůže v mnoha jiným věcem, než je jenom kvantové počítání. Dlouhá odpověď, ale nevím, jestli... Pokud nejsou nějaké dotazy, moc děkujeme. Jednak za ten výzkum, za to, co to přináší a co to budoucnu přinést může. A teď vlastně, tak díky moc, Tome. Kdybychom si to zase chtěli zahrát, jo, tak bychom si hráli na ty spiny a stavili se na hlavu a nebo opačně na nohy, aby jsme se trošku rozproudili. A my se teďka
Na jednu stranu z toho, jak jsme udělali pozvánku, tak jsme říkali, že vlastně půjdeme od toho úplně nanosvěta, půjdeme do toho makrosvěta, toho největšího makrosvěta. Jenomže tyhle ty dvě části v uvozovkách fyziky nebo póly v sobě mají hrozně blízko ve skutečnosti. A já chci poprosit ředitele astronomického ústavu, pana Burzu, aby nás teďka přenesl z toho úplně mini světa nebo nanosvěta do toho makrosvěta, ale věřím, že se budeme dívat nejenom na to, co se odehrává ve hvězdách a největší zánosy pod nás ve vesmíru, ale že si nezapomeneme a nemineme i otázku třeba temné hmoty a temné energie, která se vlastně vrací zase zpátky do toho světa Tomášova a ve skutečnosti pomáhá třeba tomu, že existuje ten největší svět. Je to vaše. Tak děkuji teda moc pěkně za úvod a také za pozvání. Jaká je moje úloha tady tento večer? Já v první řadě jako vlastně bych chtěl podpořit význam toho objevu Tomáše Lundgrena a v tom širším kontextu vlastně poukázat na význam základní a potažmo teda orientované vědy nebo orientovaného výzkumu. A tedy v mé roli ředitele Ústavu akademie věd jsem chtě nechtě nucen se občas, nebo zkrátka čas od času potkávat s různými představiteli tedy politického a jiného života, úředníky a tak. Já jsem se podíval takhle pečlivě teda na všechny cedulky, takže jsem nějak zjistil, že tady se není z ministerstva, takže můžu říct, jakém ministerstvě to, co se právě teda chystám vám sdělit, že prostě ta politická reprezentace, zvláště tedy u nás v České republice, poměrně zoufala z toho, jak si jako poradit s tou vědou a s tím výzkumem. Jo. Když se podíváme nějakých 15-20 let zpátky, tak nám vlastně všichni říkali, bádejte, dělejte si ten základní výzkum a pro boha se hlavně nepouštějte do žádných jako aplikací, to se od vás nechce, na to jsou tady jiní. To se ukázalo, že nefunguje. Takže teď jsme teda jakoby o 20 let dál a teď ovšem to kyvadlo se přesunulo zcela jako na opačnou úvrať. A to, co slýcháme teda jako zadání je bádejte, bádejte, a hlavně něco praktického vybádejte. A nejlepší nám řekněte předem, co to bude, a aby to bylo do 3 let, protože takhle funguje typický grantový systém. Takže, a to se teda jako brzy ukáže, že takhle to taky dělat nejde. Já jsem měl teď tu příležitost strávit 10 dní s paní náměstkyní ministryně pro vědu a výzkum. A tak jsme si o tom měli hodně času jako popovídat. Já se docela bych jakoby ocenil, že ona je takový, ona sama o sobě prohlašuje, že chyba v systému. Opravdu je to tak trochu pravda, že ona do toho má vhled, který je malinko jiný a který je takový jako racionální. No a když já se vrátím teďka do Tomášově prvnímu slajdu, abych to tak jako propojil tu astronomii, protože ještě bych měl vlastně říct, proč vlastně astronomie, proč jsme teda se jako rozhodli toto doplnit astronomii. Co má co astronomie společného se spintronikou? A ono, když se jako podíváte po celém spektru, řekněme, těch fyzikálních nebo obecně řekněme, přírodních věd o Zemi, o dnešních, a začnete bádat, jaká teda jako jaký obor, jaká věda by vlastně byla jakoby etalonem toho základního výzkumu, tak tě nechtě dojdete k astronomii. Jo, protože čemu to je astronomie? Proč bychom jako měli zkoumat vesmír a co se tím, no něco se tím dovíme, ale jako co nám to přinese do života? Já dostávám často otázku, jestli bude levnější chleba, když teda koukáme na hvězdy. Dokonce tak často, že už jsem si to dal jenom názvu přednášky pro veřejnost. A takže když se teda vrátím k tomu prvnímu slajdu, jak už jsem předeslal, tak tam jste viděli, tuším vlevo nahoře, AT&T Bell laboratoře. Rok 47 tam bylo, nebo tak nějak.
Tak když se přeneseme zase o trochu dál v těch velkých laboratořích do 60. let, tam byli jiní pánové a ty dostali za úkol vytvořit paměťový čip. Něco, co by si prostě pamatovalo informace. No, ale bádali a vymysleli teda něco, co si jako informace pamatovalo, tak by to fungovalo jako paměť počítačová. Bohužel to mělo jednu vadu a bylo to velmi citlivé na světlo. Takže to fungovalo prostě úplně nikně. No ale tak už prostě ten osud jako vždycky chodí takovými nevyspytatelnými cestičkami. Takže ti pánové, nebo jeden z nich prostě letěl tam nějakým astronomem a ten tam byla dobová chvilka, tak si vyprávěli, co kdo dělá. Tak astronomu říkali, jak teda potíme ty fotografické desky, vždycky se to tam dá, pak se teda čeká celou noc, pak se s tím jde do vývojky, tam se to teda máčí, že jo, suší, jak to exponuje tak a pak na to koukají, že jo, jestli tam je nějaká galaxie. A tenhle chlapík z těchto laboratoří mu říká, no to vám jsme nějak vymysleli, nebo tak jako vynalezli takový čip a to by se vám mohlo hodit. To jako, no, když se vám to posvítí, tak vás to pamatuje to světlo. Ty elektrony se tam nahromadějí, tam, kde se posvítilo. No a když teda prozradím toho malý tajemství, jako co se z toho stalo dál, že jo, tak dneska to všichni nosíte v kapse, tady v tom fotáku jsou ty CCD čipy, to je ono. To je to, o čem mluvím. A to není jako jediná věc, která vlastně jako taková astronomická, těch astronomických věcí bychom našli v běžném životě celou řadu, ale ne proto, že by astronomé potřebovali vybádat CCD čip, jo, to ne. Astronomové potřebují pozorovat ty nejznámější objekty ve vesmíru. Ale když to chceme udělat, tak jdeme za nějakým inženýrem a řekneme, koukejte se, my byste potřebovali vidět tamhle, to je to takhle daleko, přijde z toho takhle pár fotonů a my potřebujeme to prostě nějak zachytit, potřebujeme nějaký detektor, který by nám to změřil. A inženýr řekl, no to neexistuje, zapomeňte, to prostě vůbec nejde. A astronom je tady vlastně od toho, aby jakby tlačil na ty jiné sektory toho základního výzkumu, aby se teda jako vyvinuli částečně jakoby specificky prostě nějaká zařízení, která by těm astronomům umožnila odpovědět na základní a fundamentální otázky o původu lidstva a existence vesmíru. No a takhle jsme tady vymysleli, nebo nevymysleli, pardon, takhle lidstvo přišlo díky astronomům k lecčemu, tak tady je ten čip. To, že v tom je Wi-Fi, to je taky vynález astronomů, ten pán, co pozoroval kvasary, ty vzdálené galaxie, tak tu stejnou metodu, jako z těch radioteleskopů čet ty informace, tak potom musí řekl, dobře, že proč ty počítače, tak musí být ty dráty, tady se to furt zakopává, proč by to jako nemohlo fungovat nějak bezdrátově, že jo. To vše nenapadlo jeho, to už napadlo jako lidi mnohem dřív, že jo, akorát zjistili, že když takhle tady vysílač na stůl, že jo, tak ono se to sice takhle přenáší bezdrátově, bohužel se to taky odráží od stěn a bohužel taky od stropu a do toho přijímače přijde takový chaos, jako těch všech signálů, který je to super rozplýst. Ale on, protože pozoroval ty kvazary více o těma radioteleskopama, tak měl na papíře napsány do rečky, jak rozplýst ty signály, když tam má víc těch stejných, který přicházejí různý čas do malinko jinak umístěných radioteleskopů. Takže dal ty stejný vzorečky a vymyslel Wi-Fi a dneska je to takhle v každém čipu a v každém telefonu. A když to zubaři, tak si asi vzpomeňte, že vám tam teoretivní prohlídce dělá takhle ty snímky, že jo, tak se točí destička, dělá se blik a pak se točí do počítače a ten obrázek, nic se nikde nevyvolává, že jo, tak to je jako rentgenový CCD čip, protože astronomy přišli s tím, a když jste nám udělali ty optický CCD čipy, my bychom taky potřebovali pozorovat v rentgenovém oboru, než by to dá dělat rentgenově. Tak to je taková úloha astronomie, že jo, a tím se nám to tak jako pěkně propojuje. A protože ten mikrosvět, teda, jak si říkali, je potřeba vyvážit taky trochu pohledem na ten makrosvět. A jak jsme slyšeli, teda on se to nakonec spojí vlastně dohromady, protože ten svět je jenom jeden. A i v té astronomii vlastně narážíme na kvantovou mechaniku, protože máme v zásadě dva pohledy na svět, jeden je ten makroskopický, který popisujeme teorii relativity, a potom je ten mikroskopický, který popisujeme kvantovou mechaniku. Ale v astronomii potřebujeme prostě oba, respektive narážíme na to, že bychom to potřebujeme nějak propojit, nebo že jsou věci, které ani v astronomii nerozumíme, které jsou opravdu jako fundamentální principy toho, jak věci okolo nás fungují a jak se to všechno děje. A když tomu chceme rozumět, tak potřebujeme rozumět prostě těm základním principům. No. A já jsem teda takhle dal dohromady prostě pár náhodek obrázků, které mě napadly, ale říkal jsem si, čím začít.
co teda ukázat, jako aby to bylo nechberoucí. A toto mi připadá, že jako dostatečně nechberoucí, samozřejmě by si to zasloužilo, bych řekl, větší plátno nebo televizi, aby ty barvy jako dostatečně teda působivě vynikly. Ale je to obrázek z vesmírného teleskopu Jamesa Webba. A ukazuje klastr galaxií Pandora. A vidíte tam řadu teda galaxií, kdyby je člověk takhle počítal, tak tady v tom obrázku je asi 50 tisíc. Tohle to je hvězda. A všechno to, co tady má takový tyhle ty frekční papesky, tak je hvězda. Čili tady nahoře ještě jedna, že jo? A já myslím, že dohromady tam asi 5 hvězd. A to všechno ostatní, co tam vidíte, to jsou galaxie. To jsou galaxie stejné jako ta naše, nebo prostě podobné velikosti. Naše galaxie obsahuje 200 miliard hvězd, takže si můžete představit, že tady každá z těch galaxií má zhruba prostě stovky miliard hvězd v sobě. A to tvoří náš vesmír. Ty bílé větší galaxie, to jsou galaxie, které jsou poměrně blízko nás. Ty jsou vzdálené asi 3,5 miliardy světelných let. A říkám poměrně blízko, protože vesmír je teda starý 14 miliard let. A to, co potom vidíme jako ty menší, tak ty jsou teda už jako dál a dál. Jo. A čím dál se koukáme v tom stejném úhlu teda toho pohledu, tím samozřejmě galaxií tam je víc, protože vidíme jako větší množství toho fyzického prostoru, že jo, někde tam dál. A oni jsou menší a menší. Takže vlastně ty nejmenší galaxie, které tady jsou často vidět jenom jako jeden bod, tak ty jsou úplně nejdál. A když se ten dalekohled Jamesa Webba stavěl, tak je to samozřejmě projekt za miliardy, tisícky miliard dolarů. A násobně se teda prodražil proti tomu, taky zpozdil proti tomu původnímu záměru. Jo. Ale chci na to ilustrovat tu zásadní věc, že jako každý přístroj prostě má nějaké to odůvodnění, proč by to teda se mělo postavit za ty peníze. A to odůvodnění spočívá v tom, že teda chceme něco objevit, že jako astronomé dáme nějaké jako vědecké zadání, chceme tuhle tu věc a teď musíme říct, k čemu by to mělo sloužit, proč by se to teda mělo zaplatit z veřejných peněz. Jo. Takže jsme teda něco sepsali, řekněme, a primární teda účel postavení toho dalekohledu bylo jako náhrada nebo vylepšení Hubbleova teleskopu s tím, že Hubbleův teleskop kouká do optické části elektromagnetického spektra, přijímá to viditelné světlo a potom částečně malou částí zasahuje do infračerveného záření, čili to trochu delší vlnový výhled, to je pod červenou barvou. Ale my víme, že když se chceme podívat teda ještě jako dál do toho vesmíru, tak to světlo je červenější a červenější, až nakonec je ještě infračervenější a infračervenější, takže potřebujeme se podívat víc jako do té infračervené části toho spektra. A to ten Hubble už neumí. Takže on prostě ukazuje ty galaxie, ale je tam prostě nějaká si hranice, za kterou už žádný galaxie neukáže, protože tyhle ty galaxie k nám, to světlo, které přichází teda od nich, je infračervený, posunutý do této části a tam už ten Hubble dalekohled nemá ty citlivé detektory. Takže se přišlo s tímhle dalekohledem Jamesa Webba s tím, že nám právě ukáže, kde vznikaly ty první galaxie, nebo respektive, co vlastně bylo to první, co v tom vesmíru vzniklo. To se jako ukázalo při tom posuzování, že to je dobrá nosná myšlenka a to, aby jsme teda investovali pár miliard dolarů do nového dalekohledu. Jo. No ale nikdo nepsal tady, že se objeví, já nevím, ještě binární Jupiteři a spousta dalších věcí, protože to prostě nikdo nevěděl. Nikdo nevěděl, že tyhle ty věci existují. Takže s každým přístrojem, který jako se strojíme, který nás posouvá trošku dál v tom, jestli můžeme prohlídnout do větších detailů nebo v jiné části toho elektromagnetického spektra nebo s větší citlivostí nebo úplně prostě jiným způsobem, nějakým jiným poslíčkem, nebo elektrickýma vlnama tu přírodu, tak nás to jako posouvá blíž tomu jim porozumění. Zároveň nám to ale tak jako bezděčně prostě něco přinese do toho společenského života, jo?
protože prostě tyhle ty technologie se vždycky vrátí nějakou jinou aplikací. Tak když se zase vrátím jako těm aplikací, takže to ještě jedno poslední příklad. Rok 74, Nobelova cena za fyziku, za objev aperturní syntézy při pozorování kvasarů. Ta metoda, která potom vedla k tomu Wi-Fi, tak prostě to byla Nobelova cena. To je, jak se těma radioteleskopama dá pozorovat rádiový signály z těch nejvzdálenějších galaxií. Rok 78, tuším, Nobelova cena za medicínu a aplikace téhle stejné metody, co vymysleli astronomové, na počítačovou tomografii a zobrazení teda vnitřku člověka 3D. No. Takže to ono se to vrátí. No. Stejným způsobem se prostě něco, co se vymyslelo pro tebe budoucí, třeba vrátí lidi společnosti jako praktické využití. No třeba taky ne, no to je prostě, že jo. Ale to bohužel je princip toho základního výzkumu, který se taky blbě jako komunikuje teda těm politikům, že ono to taky nemusí nic přinést, jo. Jako taky jste nemuseli nic vybádat, že jo, kdyby to jako nemuselo fungovat. A to tady bohužel je, ale přijde jako s negativním výsledkem. Je vlastně něco, co nikdo nechce, to prostě nelze. Když já se teda přiznám, jsem asi spoluautorem jednoho článku, který se jako jmenuje něco dvojtečka negativizát. A tak to je asi možná jediná výjimka, ale jako nemůžete prostě napsat, že jste neobjevili. To nejde, jako neusíte jich se prostě necítit. No, takže, jak si to mohu posunout? Řekněte. Jo. Velkový vlastně. Já bych ještě vrátím zpátky. Šipka bude. Tak, já jsem jenom pro ilustraci toho, že jo, tak aby bylo vidět, jako jak ten obrázek teda jako je působivý, aby to teda bylo ještě jako i pozadnější, tak já vám ukážu zvětšení tady tyhle ty střední části. Jo. Tady si zapamatujete ten flíček a tady nějaký tyhle červený tady. Ty to zvětšíme a takhle to vypadá. Protože ten obrázek, který jsem vám tam ukazoval, ten má na šířku 17 000 pixelů. Jo, tady to plátno má 1000. Takže ta úroveň těch detailů toho, co ten dalekohled opravdu umí na tom konci vesmíru ukázat, je zcela neuvěřitelná. A tohle to je vlastně zvětšení na tého středový obrázku, tam jsem ukazoval ten flíček, tak to je tady ta galaxie. Jo. A tady si můžete prohlídnout, prostě, že my krásně vidíme u galaxie, která je u nás 12 miliard světelných let, jako tu strukturu na prosto dokonalých jako konturách a obrysech. A samozřejmě strukturu jako dalších těch galaxií. A potom jsou tam galaxie, tady tyhle ty menší, jo, nebo tady toto, to je taky galaxie, prosím pěkně. A to zrovna tam, to jsou už ty galaxie, které jsou opravdu jako na tom samém, řekněme, kraji, ano, přesně, ty první, které vznikly. No. A my jsme se teď jako jenom tímhletím snímkem dověděli, že ty galaxie vznikly ještě mnohem dřív, než jsme si do předminulého roku, řekněme, mysleli. Jo. A teď, když jako půjdeme dál, já to tak jako rychle řekněme prolíznu, jo, tak druhá věc jsou supermasivní černé díry na tom kraji toho vesmíru. Jo. Astronomie posledních 10 letech, řekněme, jako zaznamenala množství úspěchů i na poli teda ocenění Nobelovými cenami, protože když to teda, a tak snad vyjmenuji všechny, jako, ale tak si teďka vybavím nejméně 4, že jo? Gravitační vlny, expanze vesmíru, exoplanety a ty čtvrtá mi vypadla, pochopitelně. supermasivní černá díra v naší galaxii. Jo? Tak tím se dostávám tady vlastně k tomuhle tomu. Tady my vidíme jako formování supermasivních černých děr v jádrech těch galaxií, které sotva vznikly. A my jsme si mysleli, že vlastně ten vznik těch galaxií může mít takový jako dva směry a nevíme přesně, jaká varianta je vlastně správně. Jedna je ta, že napřed vznikaly ty menší struktury, to znamená z toho plynu, který tam tak jako byl, vznikly první hvězdy, který byl poměrně veliký. Čím větší hvězda, tím rychlejším životem žije, tím bouřlivějším, rychle vybouchne,
zbyde obrovská černá díra, ale nikoli supermasivní, obrovská, která váží desetinásobky nebo stonásobky hmotností Slunce. Jo. Ale supermasivní váží milion nebo miliardy násobků hmotnosti Slunce. Jo. Čili tam vidíme jako rozdíl nejméně tří řádů. A okolo těch jako prvních černých děr se vlastně jako oni tak přitahují tu hmotu, to znamená ten plyn, co byl okolo, se tam natahuje, se tam koncentruje, tam, kde jich je jako víc, tam se víc koncentruje toho plynu, že jo, oni ty potom černé díry se jako spojí, sloučí, zvětší se, rostou a tímto způsobem narostou ještě těch supermasivních rozměrů. Ono to ovšem nějakou dobu trvá, že jo, to znamená, že když máme tento scénář, tak nám v tom vesmíru ty galaxie vzniknou trochu později, protože to teda trvá, než jako vyrostou. Pak je samozřejmě druhý scénář, že to nevznikne takhle, ale že vzniknou jako rovnou vlastně ty supermasivní černé díry. Zkrátka jako máte plyn, který se tak jako nahromadí do nějakého místa, jenom lup, obklopí o horizont události a je z toho velká černá díra. Ono to není až tak překvapivý, jak to jako vypadá, když to říkám, protože když vezmete tuhle tu supermasivní černou díru, která je třeba v centru naší galaxie, tak ta má 4 miliony hmotností Slunce a je velká zhruba jako 10 sluncí, takhle 10 průměrů sluncí vedle sebe. Jo. Když to člověk trochu jako vezme, podělí to, aby zjistil hustotu průměrnou, tak zjistí, že průměrná hustota je menší než hustota vody. Jo. A když máte teda černou díru, která je těžká miliardu násobků hmotnosti Slunce, tak ta hustota průměrná je tak jako vzduch. Jo? Čili to už je plyn. Takže vezmete obrovské množství plynu, dáte to takhle jedno místo, hlupa máte černou díru, bez problémů. Takže možná jako ten způsob, jak to vlastně vzniklo, byl tenhle, že napřed vznikly ty velké struktury. Jo? A to jsme nevěděli, nebo teď vlastně taky ještě jako úplně nevíme, ale tenhle ten daleko James Webb, ten nám to vlastně někam ukazuje. Jo? Takže tohle jsou, jak on tam je chvilku, tak to jsou jako vlastně první snímky těch vzdálených objektů, těch nejvzdálenějších. My potřebujeme trošku jako větší statistiku a určitě se dozvíme, jak to vlastně bylo. Já s dovolením tohle přeskočím, když se to takhle začal vezmu v jiném pořadí. Zmínil jsem ty Jupitery. Což je tohleto. Tady je předtím jeden snímek. Tohleto je pohled na mlhovinu v Orionu. Zima už jako spíše odchází, ale pořád jako lze vidět Orion na obloze. Takže v tom souhvězdí Orionu, které je tady je takové hlava, tady je pás, ty tři hvězdičky, to se jako snadno velmi jako pozná, tak tady potom má meč a tady je taková ta mlhovina v Orionu. Tak tam se koukáme a při tom úžasném detailním pohledu, který ten daleko že se třeba poskytuje, tak si astronomové všimli, že v této mlhovině, kde je spousta plynů, vznikají tam hvězdy, je to prostě taková kolébka teda hvězd, spousta jich tam se zrovna rodí, takže tam najednou jsou takové zajímavé objekty. Tak si povšimněte, tady jsou vždycky dvě tečky, tady taky dvě tečky, všude vlastně takto zvětšení, takže tady vidíte ty dvě tečky. A tohle to je ta hvězda. A ty dvě tečky, to jsou útvary velikosti naší planety Jupiter. Ale to je zajímavé. Zaprvé teda, že jako tyhle dvě planety tam můžou takhle jako vzniknout ve dvojici. To je jako jeden překvapivý moment, který jako wow, jako to vůbec jde. A druhý překvapivý moment je, že některý teda, třeba ta druhá, že jo, ty hvězdy. Ale třeba tamhle ty vpravo, tam žádnou hvězdu nemají. Takže jak tam jako vznikly. Což je trošku problém, protože fyzika říká, že jako něco o velikosti Jupitera nemůže jen tak vzniknout jako z plynu, to prostě je moc malý. Jo? Velká věc jako hvězda, ano, ale tohle to ne. Takže druhá možnost je, že to vzniklo u nějaké hvězdy jako tím procesem v tom disku při formování těch planet. A pak, což se často děje, tyhle ty velké planety, jak na sebe působí, když je tam víc, tak nějakou jako možný ta gravitační síla vystřelit ven. Jo. Dobrý, ale jak jako to přežije tohleto vystřelení ta dvojička? Jo. Jako typicky se vystřelí jedna, nebo když se vystřelí obě, tak se rozlítnou jako do různých směrů, protože ta gravitace to takhle udělá jako prak. Jo. Když vystřelíte kameny, tak jim letí všechny stejně takhle vedle sebe. Takže jak jako oni takhle jako, tam můžou existovat vedle sebe? Další záhada, k
kterou jako, když se konstruoval ten dalekohled, nikdo nevěděl, vůbec jako se netušil, že něco takového je. Jo. Tak ten tak mimochodem. No. A tady je druhý jako úžasný obrázek, ten není teda z dalekohledu se Weba, ale je z pozemské radioastronomické observatoře ALMA, umístěné v Chile. A jsou to různé planetární soustavy, vznikající planety okolo hvězd. To, co vidíte, to jsou ty, tak se říká, plynoprachový disk, kde se právě formují ty planety. Ty hvězdy tam vůbec nejsou vidět, tady třeba jako vidíte prostě jakési zjasnění neprostřed, jo. Ale tam je skutečná hvězda, ta je mnohem menší než jeden tady ten pixel toho projektoru, jo. Ta je prostě skrytá v tom prachu. A teď ale vidíte, že tam jsou různé takové prstýnky. Jo, a to je právě to, kde se vytvářejí ty planety. Tam ty planety vlastně si razí cestu tím plynem, vymetají si tu cestičku a vytvářejí tam jako ten malý prstínek v tom plynu a vlastně rozhrnují trochu jako pluh, jako rozhrní ten plyn na stranu, že jo, a vytvářejí tam pásy, teda, které jsou už jako pročištěný, tam je ta planeta někde a pak jsou tam tyhle ty pásy, kde vznikají ty malé tělesa sluneční soustavy, komety, asteroidy, to, jak to vidíme tady jako u nás a vlastně u nás tím naší sluneční soustavě bádáme nad tím, jak to celé vzniklo, jo. Tady to vlastně vidíme trošku v přímém přenosu, dalo by se říct, a v různých fázích, jo, ono to dlouho trvá, ale jak vidíme takové různý ty varianty, tak vlastně vidíme různý ty fáze. Takže si to dokážeme docela dobře představit a v srovnání s tím, co třeba nám padá na Zemi jako meteority, tak to dokážeme dát dohromady. Takže kdybych si měl přihrát tady vlastní polívčičku a říct, že my jsme třeba dobrý nebo řekněme nejlepší na světě, tak my dokážeme už vlastně identifikovat ty tehdy ještě meteoroidy, když se blíží k Zemi, potom teda z té dráhy toho bolidu, stopy toho meteoru v atmosféře, kterou dokážeme, i když ji pozorujeme odsud a je ve Francii, určit s přesností plus minus 6 metrů, tak dokážeme spočítat, kam to přesně spadlo, tam to někdo najde a my se podíváme, co to teda je. A teď nedávno největší jako objev je dopad takového meteoritu v západě od Berlína, kdy jsme vlastně viděli přesně už tenhle ten meteorit, jako jak se blíží k Zemi, že jo, 6 dní předtím, potom jsme teda pozorovali ten průlet tu atmosférou a už tehdy jsme jako viděli, že to je něco zvláštního, že to spektrum, který tam je vidět, ty stopy, je úplně jiný než spektrum běžného asteroidu a že to bude takový vzácný typ nemagnetického tělesa nebo neželezitýho, který vypadá trochu jako vápenec, když bychom to měli jako srovnat s něčím pozemským. A taky, že potom, když se to jako hledalo, tak vlastně napřed jako podle té naší mapičky, kde my přesně dokážeme říct, kam spadne jak těžký kámen, tak ty hledači nenašli nic, protože zaprvé těma detektorama to nefunguje. Ono to prostě nemagnetuje, ještě tam nemá to železo. A za druhé všichni hledali typickou ukázku meteoritu, když spadne na zem, hladký, černý, ohořelý kámen. Jo, s oblými rohy, nic ostrýho, je to prostě ohořelý. A když to také celý prošlo, našli nic, jo, tak my jsme jim teprve řekli, ale musíte hledat jako bílý kameny. Vypadá to jako vápenec. A tak šli jo, a znova a prostě a našli. Jo, a našli několik jako takových zajímavých. A to jsou jako opravdu vzácný součásti té naší planetární soustavy, které vznikaly na tom samém počátku, vlastně, když se formovaly ty planety, jak tam vznikaly ty. Jakou to mělo velikost? Když to našli? Tak ten, co máme třeba v Ondřejově, tak je takhle velký, jo, ale ty větší jsou ještě malinko větší. Ono se to rozpadne, ono prostě ten tlak toho, jako před sebou hrne ten horký rozpálený vzduch, že jo, tu takovou vlnu, tak on to působí na to těleso v tom smyslu, že ho to vlastně jako ohřívá, jako když letí raketoplán, že to běžně jo, tak to má ty destičky, aby se to. A v tom těle se vznikne pnutí, protože on má malou tepelnou vodivost, jo, na ten povrch se hodně zahřeje, ten vnitřek málo a on se to rozprskne. A když ho vidíte 6 dní předtím, než dopadne nedaleko od Berlína, tak je třeba jak velký?
No to je právě taky zajímavý, protože jak je bílej, tak on vlastně vypadal strašně jasně, takže ta předpověď byla, nikdo netušil, že to je tenhle ten zácnej typ, takže kdyby to byl ten normální, že jo, tak má to albedo tu odrazivost mnohem menší, takže si všichni mysleli, že je teda jako veliký, jo, jako, nebo relativně veliký, jako, má pár metrů, nebo neměl, jo, protože byl hodně jasný, světlej, tak odrážel hodně světla, ve skutečnosti byl mnohem menší, že jo, takže potom se tady ukázalo, že to nebude taková sláva. Ale můžete najít jako takový jako dlaň třeba. Pár metrů by v Berlíně asi věděli o něm. Jo, asi tak. Tak, no. Takže to jsme teda probrali daleko od Jamesa Webba a tak. No a teď já jsem tam něco přeskočil. A to je tohle. A tím se jako chci dostat zpátky teda k té kvantové mechanice a podobně a k těm otázkám, které se týkají jako vůbec toho, jak je ten vesmír uspořádaný, z čeho je a jak se v tom jako my najdeme. Jo. A tohle to je demonstrace existence temné hmoty. Temná hmota je trošku jiná hmota než ta hmota, s kterou se běžně potkáváme. Ona je tak nějak všude okolo nás a poprvé jsme si ji všimli zhruba ve 30. letech, když se měřili rotační křivky galaxií. Což spočívá v tom, že v té galaxii jsou ty hvězdy, třeba jako Slunce, tak Slunce spořádaně obíhá okolo toho středu naší galaxie. Jo. A má nějakou rychlost, on doběhne to tak dokola asi 250 milionů let. A teď každá ta hvězda samozřejmě nějak obíhá v té galaxii a teď je zřejmé, že to vypadá asi podobně jako sluneční soustava. Prostě ty hvězdy, co jsou blíž, že jo, tak obíhají trochu rychlejc a ty, co jsou dál, obíhají trochu pomalejc, protože tak to prostě je, gravitační síla slábne, že jo. Ve středu je teda ta supermasivní černá díra, ale ta neovlivňuje celou galaxii, ale je tam taková ta centrální část galaxie, která potom působí na ty ramena. Jo. Ty hvězdy v těch ramenech obíhají podle toho, kolik, nebo by měly obíhat, jak měl říct, podle toho, kolik je té hmoty v té centrální části galaxie. Stejně jako prostě Pluto obíhá pomalejc než Neptun a tak dále. No, když ale se tohleto jako teda zkusilo u nějaký galaxie, tak se zjistilo, že to takhle překvapivě vůbec není. Že prostě ty hvězdy, co jsou jako dál a dál a dál, tak vůbec neobíhají pomalej. Obíhají buď to stejně rychle, jako ty, co jsou blízko, nebo ještě rychleji. Jo? A pak se koukalo i na plyn, který tam ještě dál, když už nejsou žádný hvězdy, jak je tam pořád ještě plyn. A i ten plyn teda obíhá jako ještě rychleji, než ty hvězdy vevnitř. To znamená, že tam všude jako je něco, tam musí být hmota, jo? Tam musí být něco, co působí gravitací. Bohužel ta hmota není vidět. A teď, když to člověk tak jako propočítá, tak se jako dobere úplně jako děsivýho čísla. Tady Fritz Zwicky, to byl ten první teda švýcarský astronom, který to zkoušel, tak vlastně jako se dopočítal toho, že tyhle hmoty, která v té galaxii není vidět, ale nějak tam působí na ty hvězdy, je 400krát víc, než ty hmoty, která tam vidět je. Kterou vyběžně teda máme okolo sebe. Samozřejmě tenkrát nevěděl ještě nějaké další věci, že tam je taky nějaký horký plyn a tak dále, takže potom, když se to trošku zredukuje, tak ty počty jsou jako malinko jiný. Ale v zásadě můžeme dneska říct, že ty hmoty, kterou nevidíme, ale která je všude nás, je tady pětkrát víc než ty naší běžné hmoty, ty tak říkáme odborně baryonické. No a tak se zase různý lidi vymýšleli, jak by se to nějak dalo spravit, že někteří vymýšleli, že by se třeba mohl opravit ten gravitační zákon, protože se opraví gravitační zákon, a to bude fungovat. Že? Problém je v tom, že když opravíte gravitační zákon, tak on teda působí jako na všechno, že jo? Takže na tu normální hmotu a hlavně byla snaha eliminovat teda potřebu této zvláštní hmoty, který se začal říkat temna. Takže to byste vlastně neměli potřebovat, nebo neměli bychom ji potřebovat. A teďka se tam jenom přidá nějaký člen toho gravitačního zákona a měl by to fungovat. No, a byly samozřejmě jako dva tábory poměrně jako početní, že jo, který mezi sebou teda jako válčili někdy i dost nevybíravě o tom, co je teda správně, jestli temná hmota opravdu existuje, anebo je to nějaký přerud a dalo by se to nějak spravit. Jo. Až teda přišlo tady tenhle ten slavný obrázek klastru, kterému se říká půlka, bullet cluster anglicky. A tady v podstatě vidíte, to není jeden klaster, oni jsou to dva. Tady je jedna skupina galaxií,
a tady je druhá skupina galaxií. A když se podíváme, jakým způsobem se ty galaxie pohybují, tak tato skupina galaxií se pohybuje tam, všechny se svorně pohybují tam tím směrem a v této skupině galaxií se všechny svorně pohybují tímhle směrem. Jinými slovy, když si ten film promítneme zpátky, tak prostě pár desítek milionů let zpátky, jako ty klastry jako prošly takhle skrz sebe. Jo? Ty dvě kupy takhle prostě prošly skrz sebe a teď už vidíme, jak odcházejí. No, takže to je geniální laboratoř na ověření toho, jestli ta temná hmota je nebo není. Jo. A když se teda na to podíváme rentgenovýma očima, tak my tam vidíme horký plyn. Jo. A to je to, co jsem tam teďka takhle přimaloval červeně. Jo. A vidíte, že vlastně jako protože v těch kupách galaxií teda nejsou jenom ty jednotlivé galaxie, ale mezi tím ještě spousta takového jako velice řídkého plynu, jo, který je horký, takže normálně jako v tom optickém pozorování není vidět, proto tam předtím nebyl, ale teď, když jako změníme trochu obor, podíváme se rentgenově, tak vidíme ten horký plyn a to je to červený. No a teď vlastně vidíte, jako to, asi co by člověk čekal, že když prostě vezmete kouli plynu a pošlete to také proti sobě, tak ten plyn jako neprojde úplně skrz, že jo? On prostě nějak do sebe začne narážet a teď tam jako se zasekne ve prostřed. Prostě srazíte dvě koule, jo? Dvě kůlky a zůstane to tam. Takže to je přesně to, co tam jako nevidět, že jo? Prostě ten plyn zůstal ve prostřed a ty dvě kupy takhle jako odešly dál. No a teď my jsme ale schopni jako mapovat i tu temnou hmotu, protože ona sice není vidět, ale má tu gravitaci, má tu základní vlastnost hmoty, že působí gravitací. A my si můžeme pomoct těma galaxiím, které jsou tam v pozadí, které jsou teda o několik jako miliard let dál, které tam s tím vůbec nemají nic společného, jsou prostě úplně jinde. Jediné, co vlastně tam přispívá, je to světlo. Teda oni jako vysílají světlo, my ho vidíme. A on, jak projde tou temnou hmotou, tak díky teda tomu, co předpověděl Albert Einstein, se to světlo jako malinko může zatočit, může prostě změnit směr. Jo? A když je tam víc té hmoty, tak to funguje jako gravitační čočka, což je analogie jako normální čočky, že jo? V tom normální čočce taky takhle se změní směr toho světla, takže i v té gravitační ona prostě to světlo trochu jako takhle zamíří do ohniska. Takže když se na to podíváme takhle, tak dokážeme zjistit, kolik tam je té temné hmoty, ale hlavně kde je. Takže dávajte dobrý pozor. To modrý, to je ta temná hmota. Jo? No a teď vidíte, že ta hmota temná, ta je přesně tam, kde jsou jako ty galaxie. Jo? Ta prostě prošla s tím. Takže zatímco ten plyn, co tam byl, jako ten se tam zasek, protože on spolu nějakým způsobem jako interaguje, nějak do sebe jako ty molekuly narážejí, tak ty molekuly, nebo ne molekuly, ty částice, ty temné hmoty do sebe prostě nenarážejí, oni projdou jako nůž máslem. Jo? Oni zkrátka se nedají ani zjistit, to je ten princip, proč jako nevidíme, protože oni s tou normální hmotou prostě vůbec se nebavějí. Jo? Projdou skrz, to je nezajímá. My nevíme teda, co to je, ale máme tušení, že to jsou prostě opravdu nějaké částice elementární, který ještě jsme jako neobjevili, protože je strašně asi těžký, doufujeme, že ne, nemožný, je objevit. Jo? A stavíme spoustu experimentů, který se nějak snaží teda tomu přijít jako na kloub, zachytit prostě asi nějak jako jednu, to by byl strašný zázrak, kdyby se jako jedna podařila, ale zatím prostě nic, jako nevíme, co to je a láme si nad tím hlavu. Ale souvisí to prostě nějak s tím, jak funguje ten svět jako dohromady a tím se jako vracíme zpátky prostě k té mikrofyzice, jo, protože to jsou nejspíš prostě nějaký asi jako malý elementární částice. Tak. Tak, se to trochu nějak rozteklo. Dobrý, takže já se posunu tady, toto jsem ukazoval. No a já tady se posunu ještě k tomu obrázku, který není vůbec astronomický, ale nechal jsem si něco elegantního nakonec. To je prostě jako počítačový výtvor. Protože ta věc, kterou to má ilustrovat, se prostě nedá astronomicky vyfotit. Jo. A všechno to, co jsem ukazoval tady teďka, byla jenom ukázka pozorování v elektromagnetickém
spektru. Jo? Rádio, infračervené záření, optické záření, rentgenové záření a tak dále, ale pořád je to elektromagnetické vlnění. Jo? Ale to nejsou jediné oči, které astronomové si jako poslední dobou pořídili, nebo si ještě pořídí. My teďka koukáme na ten vesmír vlastně mnoha různými způsoby, nebo dokážeme koukat, kromě teda té elektromagnetické části, jsou to třeba neutrina, které nám zprostředkovávají nějaké zajímavé informace, potom samozřejmě gravitační vlny, a o tom je vlastně teda ten obrázek, jo. Že gravitační vlny jsou úžasným vhledem zejména do těch raných fází po velkém třesku. Co tam se dělo? Tam existuje jakási opona, která se roztáhla 300 000 let po velkém třesku. Jo. A poté, co se ta opona roztáhla, tak my můžeme vidět pomocí toho elektromagnetického spektra, co se v tom vesmíru dělo. Ale co se dělo předtím, vidět nemůžeme, protože ta opona byla zavřená. Což je taková, jako takový příměr, ale jako fakticky je to tak, že ten vesmír byl prostě neprůhledný. Jo? Nebyl stvořen teda plynem, který jako jde vidět skrz, ale ten plyn byl taková jedna velká jako neprůhledná mla. A až to prostě jako stalo něco, co teda ten plyn zprůhlednilo, tak potom můžeme ten vesmír vidět, protože můžeme koukat teda skrz ten plyn. Že jo? Ale když vidíte jenom mlhu, tak prostě nepoznáte nic. Ovšem ty gravitační vlny, ty nám jako umožní se podívat za tu oponu. Jo. Takže tam my jako uvidíme v budoucnu vlastně, co se dělo ještě předtím a jak se jako ten vesmír formoval, protože tam je zase spousta jako neznámých, a jedna z těch největších neznámých je inflace, jo. Což zhruba řečeno je problém, který spočívá v tom, když se podíváte na jednu stranu vesmíru, tak vidíte, jak vypadá, a když se podíváte na přesně opačnou stranu vesmíru, tak je pozoruhodný, že vypadá úplně stejně. Jo. Ovšem, jako z této strany toho vesmíru to světlo a veškerá informace, která jako, tam je, dorazila teprve sem, nikoli tam. Jo? Tam moc taky to dorazilo teprve sem, ale tyhle ty části prostě neměly vůbec šanci si teda vyměnit informaci o tom, jak mají vypadat. Takže proč teda vypadají úplně stejně, že jo, to je trochu divný. A jakési jako východisko z toho, s kterým teoretická fyzika nebo astrofyzika přišla i inflace, ty vesmír prostě je mnohem menší, čili to oni si normálně povídali, že potom se něco stalo, že se strašně rychle rozprsklo během jako nanosekundy. A pak zase se to jako normálně zastavilo a ten vesmír se pomalu rozpíná dál. Tak to bychom právě chtěli třeba vidět pomocí těch gravitačních vln. Takže tím bych to asi tak jakoby uzavřel, protože taky nechci z toho dělat úplně jako nějakou dramatickou přednášku, ale budu rád, když si o tom jako popovídáme jako společně i s Tomášem, že jo, jak prostě ten svět mikro a makro funguje dohromady. Takže se teda já za sebe teď pokusím zodpovědět cokoliv, teda by vás jako napadlo. Děkujeme pěkně. Takže když jsme sem přicházeli, tak jsme byli v oblasti líbezného nevědění, že jo? Teď jsme v oblasti nevědění s daleko více otázkama, než jsme byli na začátek. A úplně plynule přejdeme vlastně do části toho, pojďme se o tom bavit, pojďme se ptát na cokoliv, co nás k tomu zajímá. Mě tam teda rovnou si dovolím položit jednu věc, který jsme se nedostali, a je to jedna z největších objevů vlastně v poslední době. A to jsou exoplanety, které jsou mimo naší sluneční soustavu a pravděpodobně jsou na nich podmínky, že na nich by mohl existovat život pozemského typu. A je to, myslím, teďka jedna z těch největších výzev, vlastně, že jo, která se, nebo objevů, která se vlastně podařila. Jestli ještě byste třeba tohle s tomu... Vidím, že jste pozorný divák a všiml jste si, že jsem tam jeden takhle slyšel. Tak, já jsem o tom chtěl jen se říct, a tak už mi přišlo, že by to bylo nějak jako příliš. Ale jmenoval jsem teda tu jednu Nobelovu cenu za objev exoplanety. Když jak už to jako v astronomii bývá, tak prostě život přeje jakoby připraveným a zároveň těm jako šťastným. Jo? Tak ono, prostě ti pánové, co dostali tu Nobelovu cenu, tak to byla první exoplaneta, která se objevila. Jiní pánové objevili exoplanetu ještě o něco dříve. Bohužel to tenkrát bylo
jakoby tak raritní, že celá ta komunita přesvědčila, že to, co oni tvrdí, že je exoplaneta, tak to je nějaký divný, jako, že to prostě blbě změřili nebo něco takového. Jo. A přesvědčili je, oni ten článek už jako poslali do tisku a komunita prostě ten tlak jako toho mínění je přesvědčil, aby to stáhli. Takže to stáhli, že jo, o pár let později teda jiní pánové viděli prostě jinou planetu, ty už teda jako měli větší kuráž, že jo, a tyhle ty dva chudáci, když se k tomu vrátili, že jo, tak jistě, že to opravdu planeta je, nebo byla, a cenu všem nedostali, no. Tak to jenom tak jako na ilustraci. Ale je to samozřejmě jako nesmírně důležitý, protože to bytostní otázka, kterou si jako klademe, jestli jsme ve smíru sami. No. A co vlastně znamená jako z nich života. A když se podíváme jako na Zemi, tak si můžeme teda vlastně se ptát, jestli, no takhle bych to řekl, kdyby se stalo, že bychom v tom vesmíru našli ještě někde jiný příklad toho, že existuje život, tak vlastně dostaneme přesně odpověď na tuto otázku, jestli jsme ve vesmíru sami. Protože jakýkoliv jiný příklad někde jinde automaticky znamená, že vznik života není žádná vzácnost, výjimečnost, naprostá jedinečnost, ale že se to prostě děje naprosto běžně, pokud k tomu nastanou podmínky. Na Zemi, když se podíváme, jako je 4,5 nebo ještě trochu více miliard let stará, teď samozřejmě na začátku během první miliardy a půl se vlastně nedělo nic, jo? Čili až teprve potom vznikl první život. Takže z jednoho úhlu pohledu lze říct, že to teda je strašná náhoda, protože to teda miliardu a půl let trvá, než se něco stane. To ovšem není tak úplně pravda, jo? Protože ten život potřebuje nějaké podmínky. A ze začátku ta Země byla prostě jedna velká žhnoucí, horoucí koule lávy. Jo, a v tomto prostředí prostě jako jedovatým, horkým, naprosto životu jako nepřátelským, bez existence vody například, jako není myslitelný, že by ten život vzniknul. A když potom ta země jako postupně vychladla, najednou začalo pršet, že jo, a pršelo několik stovek milionů let v kuse. Napršely všechny oceány. A v tomto prostředí potom už je trošku jako přijatelnější si představit, že když jako držíte ty podmínky furt jako stejný, takže ten život vznikne. A ku podivu opravdu, jako to trvá vlastně, jako, nebo se ukazuje, že to trvalo necelých jako 200 milionů let, což se jako doba poměrně krátká, než jako ten život jako vzniknul. Čili když jako dáte trochu času a nastavíte nějaké podmínky, tak se zdá, že ten život jako vznikne. A tohle to tady mám jako ilustraci, tady snímek měsíce Saturnu Enceladus, jo. Což je jedno z míst v naší sluneční soustavě, kdybychom jako hledali teda život, tak tam já bych ho hledal. Jo. Protože ten měsíc je pokryt ledovým příkrovem a pod tím příkrovem je oceán. Jo. Takže kdybychom teda chtěli ten život tam hledat, tak jedna možnost je teda sonda, přistát, vrtat, ponorka, tam něco nabrat, hledat a tak dále. Jo. Strašně komplikované. A to nemáme. Druhá možnost, která je mnohem jako jednodušší, tak tam vidíte jako nějaké výtrysky. Jakoby, jo. Ten ledový příkrov totiž je v určitých místech prasklej. A skrz ty praskliny ten obsah toho oceánu ke příští jako do toho meziplanetárního prostoru. Jo. Čili tam je taková přimalovaná sonda Cassini. A ona už tam jednou proletěla, jo, a všichni teda tyhle ty planetologové a astrobiologové si rvali vlasy, jo, protože ona prostě proletěla tímhletím proudem toho oceánu a teď jako nabrala to chemické složení, jo. Jenomže sonda Cassini teda jako tam letěla v roce asi 96, myslím, zkonstruována byla teda 10 let předtím s technologií, která byla předtím ještě 10 let stará. Jo. Takže oni si prostě rvali vlasy, ježišmarja, tam bychom poslali ty spektrografy, které máme teď tady na stole, jo, to bychom viděli. No, tak to je přesně ono. To je bohužel jakoby úděl toho výzkumu, jakože to strašně jako někdy dlouho trvá, nebo jo, ty družice, jako ta stavba, třeba ta, když se vrátím těm gravitačním vlnám, jo, tak teď jako minulý rok byla vlastně jako schválena fakticky stavba této mise na oběžnou dráhu, která bude měřit ty gravitační vlny a start se předpokládá v roce 2036.
Takže vlastně jako to je trošku, já jenom odpočím, jo, rychle to z hlediska nějakých jako mladých generací, jak jako chcete vtáhnout mladí lidi do vědy, jo, to je trošku blbý, protože když teda vezmete jako nějakýho postdoka, který teďka zrovna jako by se etabluje, tak on až teda jako bude úplně jako vyzrálý vědec, tak teprve teda to jako poletí a já už budu dávno v důchodu, dáli Bůh, a jakou má motivaci teda během těch dalších 10-15 let jako se zajímat o tu věc, když teda bude čekat na to, až to někdo postaví. No, to je takový evropský jako přístup. Číňani na to jdou jinak. Koupačně. Takže to jsem odbočil a jdu teda zpátky k tomuhle, takže prostě tam chci poslat jako další sondu, která to znova nabene, že jo, a Mars samozřejmě v hledáčku, nebo teďka letí Messenger k měsícům Jupitera, to je pořád stejný, že jo, a teď ty exoplanety, tam je přesně jako chceme tohleto vidět, jo, a my jsme s těma exoplanetama schopni dělat neuvěřitelné věci, my prostě jenom z toho, jako jak vidíme, jak ona zakrývá tu hvězdu, nebo to hvězda zakrývá jí, tak vlastně jsme schopni poznat, jak je velká, jak obíhá daleko, jestli je teda kamená nebo plyná, v podstatě, jaký má tvar, jo, což je jako, já to směšně, ale kdyby prostě jsme zjistili, že tam nějaká planeta má tvar krychle, tak je jasný, že ji nevytvořila příroda. Takže všechno tohleto a hlavně teda v složení atmosféry, jo, což je důležitý. Ale je to komplikovaný, protože když teda hledáme nějaký ty biomarkery, čili prostě to, co bychom tam chtěli vidět, aby jsme věděli, že tam je život, tak se ukazuje, že to je nesmírně složitý, protože to, co by si člověk běžně představil, jako že tam je vodu a kyslík a oxid uhličitý a metán, tak to tam jako běžně může být, aniž by tam jakýkoliv život byl. Jo. A třeba ten příklad toho Enceladu ukazuje, to je právě ten náznak toho, co tam ta sonda Cassini jako viděla, že ještě zase jako má odbočka k Zemi, jo, život na Zemi vzniknul tak, že tady už spousta těch sloučenin jako těch základních stavebních kamenů života byla, protože to se nanosily buď to ty meteority, jako vodu hodně se nanosily meteority, nebo komety, ty se přinesly vlastně celý ten organický materiál, aminokyseliny, vidíme prostě i nukleový báze, že existují ve vesmíru, jo. Ovšem, a teď zpátky k tomu Enceladu, v malinko jiném jako složení, než to, jak se to potom realizuje na Zemi, což je zajímavé, jo. Že prostě, když vidíte ty aminokyseliny ve vesmíru, tak mají teda nějaké zastoupení a potom ale v těch živých tkáních, jako my vidíme, že mají malinko jiný zastoupení, čili ten život preferuje třeba levotočivý varianty těch aminokyselin, zatímco vesmíru jsou levotočivý i pravotočivý, ale ty pravotočivý je tam trošku víc než těch levotočivých, jo? než teda jako těch živých bytostech. Jo? To je jedna věc. Druhá věc jsou třeba izotopy uhlíku. Ten uhlík má 6 protonů a 6 neutronů, ale jsou taky uhlíci, který mají těch neutronů trochu víc, třeba uhlík 14, jo? Tak ten tam má 6 a 8. A ten život zase preferuje jako určitý varianty, přestože by mu to mohlo být vlastně jedno, protože se jako orientuje na tu chemickou interakci těch molekul, která je daná tím elektronovým obalem zejména, že jo, a to jestli jádro tam má elektron víc nebo míň, to by mu mohlo být jedno, ale prostě jedno to není. On je trochu těžší, že jo, takže s tím to jako souvisí. No a tohle to se tam jako ukázalo u té sondy Cassini, že tam něco takový jako zablýskla prostě, ale v tom nepřesném spektrografu to prostě nemoc dobře vidět. No. Takže se vrátím na začátek s tím heslem, že když tam najdeme nějaký jiný příklad teda života ve vesmíru, tak budeme mít otázce toho, jestli jsme výjimeční, nebo nejsme, úplně jasné. Jednoznačný z těch zjištění je, že existují prostě planety, na kterých jsou relativně podobné podmínky jako na té naší. Jo, a tak to je zajímavá otázka. No, protože druhá země jaksi neexistuje. Jo. A to je věc, která jako vrtá hodně astronomů hlavou, že jsme jako nenašli ještě druhou Zemi. Našli jsme planety, které jsou velikostně podobné Zemi, dokonce jsou v rámci teda té hvězdy, okolo které obíhají, umístěny poměrně jako příznivé pozici, takže by tam mohla existovat voda v tom smyslu, že ta planeta nedostává moc ani málo tepla od té hvězdy, ale ta hvězda je úplně jiná, naše hvězda je žlutá a tyhle hvězdy jsou jako červený, mnohem chladnější, jo, povrchová hvězda, teplota slunce je 6000 stupňů, povrchová teplota tyhle ty červený hvězdy je 3000 stupňů, ještě třeba míň.
Takže to je úplně jiná hvězda. A nějakou jako kopii té naší sluneční soustavy jsme prostě ještě neobjevili, přestože už těch exoplanet známe jako mnoho tisícovek. A neznáme opravdu planetu, která by byla podobná Zemi a zároveň obíhala teda v podobném místě okolo podobné hvězdy, jako je naše Slunce. A proč to tak je? To třeba v tom, že my pátráme po něčem, co je jako my. Jo? Ale mluvil jste o temné hmotě. Což pokud existuje temná hmota, tak může existovat život temné hmoty. Jo. A na temné hmotě, jo, které prostě nevidíme. No, třeba jo, no, nebo jako nejpřirozenější samozřejmě pátra po tom, co známe. No, a dostávám často jako tuto námitku, no ale přece život nemusí být založený na uhlíku, že jo, může to být křemík a je spousta jako těch tam prvků, které se chovají podobně. A já nám to vždycky jako odpovídám, no dobře, ale jako všechno to, co sem jako ty komety přinesou, to jsou prostě ty uhlíkatý sloušeniny. Jako my nevidíme ve vesmíru aminokyseliny složený z křemíku nebo na bázi křemíku. Prostě vidíme tam ty uhlíkový. Jo? Čili pokud se to takhle vyvinulo v té naší sluneční soustavě, tak je možná trošku jako přirozený předpokládat, že v těch jiných slunečních nebo hvězdných soustavách se to taky takhle jako vyvine. Navíc, když teda teďka pozorujeme ty protoplanetární disky, tak tam vlastně taky vidíme furt jako ten uhlík a ty sloučeniny toho uhlíku. To v těch spektrech jako je. Jo. Takže jo, je to takový jako nejpřirozenější a nejsnáze se nám to hledá. Vrnout se do toho po hlavě tak, že rovnou, když ještě ani se to temná hmota, tak myslím, že to bylo do extrému vyhnaný příklad, ale když to jako použiju, tak jako když nevíme, co ta temná hmota je, tak hledat rovnou život na bázi temné hmoty je opravdu obtížné. A nebo je to spíš otázka jakoby technologie a jakoby ta možnost toho, že tu detekujeme planety, jakoby terestrický kolem Zemi, otázka jenom technologie a toho, jaký metal ještě jedno. Takže spíš v budoucnu, jakoby, jo, větší pravý, jako že například jako metoda radiálních rychlostí je spíš hodnější pro detekci nějakých větších planet. To je svatá pravda, že jo, je tam prostě velký výběrový efekt, protože mnohem snáze detekujete těžkou planetu, která je blízko té hvězdě, protože obíhá rychle, jo? Zatímco planetu, která je teda podobná Zemi, za prvé tu hvězdu musíte pozorovat rok, jo, že se to takhle dlouho trvá, tak to je jeden problém. A druhý problém je, že ona s tou hvězdou jako málo cloumá, že jo, tak jasně. No, ale to je všechno jako, tak řekl, v řešení, jo, nebo prostě i my se snažíme u nás na hvězdárně se dostat jako například na evropskou špičku v tom, že chceme mít jako tenhle ten spektrografní má přesnost těch radiálních rychlostí v centimetrech za sekundu, jako abychom prostě tu druhou Zemi jako našli, nebo abychom byli aspoň jako by v tom závodě. Do tří let, pokud možno. Ne, do tří ještě bychom pak potřeba vidět, jak se na ní dostaneme, aby jsme jí mohli obydlet. Hele, nebylo by tam něco v mikrosvětě, jak transformovat jednu formu života z jednoho místa někam hodně daleko? Za cíle. No ne, ale detektory temné hmoty je žádný téma fyziky první pátek. Takže tady je samozřejmě jasný. No a to jsme ještě nemluvili o temné energii, což je teda ještě mnohem jako zásadnější komponenta toho vesmíru a tam tomu taky bude být jako co říct kvantová mechanika, protože se prostě zdá, že ten prostor se tak nějak jako vyrábí novej a novej z ničeho, no, ale to teda přesně se děje, tomu úplně nerozumím. Hezký, krásný. Já bych možná v tuhle chvíli moc rád poděkoval oběma našim řečníkům, prezentátorům, vědcům. Děkujeme moc. Taky tam připravení nějaké malé občerstvení a zároveň bychom jako přišli do takové volné debaty všech se všema a s váma. Ještě jednou moc děkujeme. Ale já si myslím, že to bylo už takový hodný hejvy. Ale třeba i na radaci neuron. My jsme to udělali spálně, jo. Já jsem říkal, že vždycky jsme vlastně v neuronu se pohybovali právě v té rovině jako toho obecnějšího, co si můžeme říct, a té radosti, že
lidi, jako jsou mecenáši, vlastně podporují lidi, kteří dělají vědu, protože si uvědomují, že to mistrovství na obou těch stranách, ať už je to biznis nebo věda nebo cokoliv jiného, tak má k sobě vlastně strašně blízko, protože to dosáhnout na ten vrchol má podobné atributy. Jo? Musíte to vydržet, musíte mít nějaký nápad jiný, než mají ty ostatní, podívat se na tu samou věc jinýma očima, že si to vlastně blízký a lidi, kteří jsou z vlastně mecenášů, tak jsou v respektu k lidem, kteří dělají vědu. A vice versa. A to je možná jedno z těch poselství, který si neorovně jako nese, že tyhle lidi spojují něco vyššího, než to, jestli jeden dělá biznes a druhý vědu. A tentokrát jsme právě si říkali, že půjdeme do té vědy, do toho heavy metalu, takže to do vás napereme. Jsme viděli vlastně, jak je to daleko a jak je to zajímavý i v tom objevování. A já bych tomu ještě podotknul rád, že prostě tam je to nejdůležitější asi jakási dlouhodobá podpora. Protože když jsme tady měli Reinharda Genzla, což je ten, co dostal tu Nobelovu cenu za objev supermasivní černé díry v naší galaxii, tak já jsem se jako ptal, co vlastně jako bylo to nejdůležitější v tom celém jako maratonu. Teda to. A on říkal, ta důvěra. Ta důvěra, kterou jsem dostal, že teda docílím něčeho, co jsem nebyl schopen zaručit, nebyl jsem schopen říct, že to vůbec půjde, protože prostě jsme neměli ty dalekohledy, neměli jsme ty instrumenty, všechno si museli udělat, že jo, během teda vlastně 15 let toho projektu, jo. A ten projekt trval opravdu jako dlouho a celou tu dobu měl tu důvěru těch jako sponzorů, protože to teda byli jak samozřejmě jako by vládní, tak nějaký soukromý družku, tak důvěru, že to dotáhne do konce. A že ten cíl, který si on vysnil, nakonec teda s tím přijde a předloží to, jako, že řekl, tady je černá díra. Já tam musím povědět, že spousta našich favorátů, hlavně těch mladých, kteří dávali tu cenu Neuron, tak oni právě o tom mluví, že je pro ně strašně důležitá ta důvěra. Že to vlastně oni tou cenou dostali potvrzení, že jsou na té správné cestě, že se posouvají. A já mám i obrovskou radost, že začínám vidět, že i ta společnost se trošičku u nás mění, protože mě kontaktovali ze Švédska, z Velvyslanectví, že ve Švédsku a v Dánsku a vlastně ve všech severských zemích nejvíc soukromých peněz dává do nadací, které vyskují vědu. Tam jsou opravdu, zrovna v tom Švédsku říkají, přes 200 nadací, které podporují vědu a vědce. A sondovali, jak je to v České republice, a tady vlastně zjistili, že to je pravý opak. Že vlastně tady se podporuje všechno, určitě, ale všechno je důležité, jako pořádná. Ale že vlastně té vědě podporujeme my, a pak ještě jedna menší nadace z těch soukromých sponzorů. Proto jsem vám chtěla moc poděkovat, protože řada z vás, který nás podporujete a dává to opravdu nějaký symbol té společnosti, že ta věda je opravdu důležitá. Takže díky moc. My to většinou máme tak, že teď je vlastně tam nějaké občerstvení, musíte se určitě napít. A Tomáš i Michal tady jsou s námi, takže když budete kdokoliv ještě si chtít cokoliv zeptat. A nevím, Tome, jestli vlastně ta nabídka, jestli někdo budete chtít vidět tu laboratoř, že si šel na to určitě ne. Thank you.